Takže vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážené dámy, vážení pánové, vítám vás na dnešním jednání zastupitelstva městského odboru Šťálkovice. S potěšením konstatuji, že po dlouhé době jsme ve 100% počtu, takže samozřejmě tím pádem jsme usnášení se schopni. Program jste všichni dostali, takže začnu prvním bodem, a sice musíme si zvolit ověřovatele dnešního zápisu. Já bych už tradičně, ať se prostřídají všichni, tak by si dovolil navrhnout za ověřovatele paní Pavlínu Vojtkovou a pana Tomečka. Jsou nějaké jiné návrhy? Pokud ne, prosím o návrh na usnesení. Takže 9:00. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice určuje za ověřovatele zápisu 8. zasedání zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice paní Pavlínu Vojtkovou a pana Jana Tomečka. Děkuji. Za ověřovatelku dnešního zápisu jmenuji po jedno schůzové odmlce paní Martu Tichovou tajemnici. Ověřovatelem minulého zápisu, zastupitelstva, které proběhlo 27.8., byl pan magister Jiří Jureček a paní bakalářka Kamila Mazurová. Prosím, jestli ať se vyjádří, jestli zápis byl v pořádku. Byl v pořádku. Četl bez. Výborně, děkuji. Takže prosím opět o návrh na usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice schvaluje zápis ze 7. zasedání zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice ze dne 27.8.2015. Jde pro. Takže děkuji jednomyslně. Takže můžeme přejít k bodu číslo 2, a to je schválení programu zasedání zastupitelstva. Takže dostali jste pozvánky, kde byl program, dostali jste i materiály jako k věcem, které budou dneska projednávány, teda většině věcí. A dovolil bych si zase bod organizační rozvést na prakticky pouhých 5 bodů. A sice jednak je to schválení dodatku ke zřizovací listině, tam 3 podkladové materiály, že? Pak to jsou 2 prodeje pozemku, 7b, prodej pozemku parcely číslo 13/18/12. V Hošťálkovicích a 7c, prodej pozemku parcely číslo 247/14 v Hošťálkovicích. Dostali jste taky podkladové materiály. No a pak tady jsou 2 body, kde jsme nestihli nebo z jiných důvodů nedali podkladové materiály. A sice je to 7d, návrh na odpis pohledávky. Tam to bylo z důvodu utajení jako hlediska zákona na ochranu osobních údajů. A konečně jako bod číslo 7e, podkladové materiály sice nejsou, protože jsem to vlastně projednával až minulý týden ve čtvrtek, nicméně je to záměr výstavby komunitního domu pro seniory a zástupci jako navrhovatele nebo firmy, která to chce, já tady přijdu osobně pro reprezentaci, takže jako... Nechali tady projekt, ale přijdou to po 17:30 vysvětlit, mezi, jsem říkal, 17:30 a 17:00, takže bych si dovolil, pokud tady přijdou, nevím přesně v kolik, že bychom dorazili ten bod, který máme, a přednostně tady nesedí, jako že bychom jim umožnili tuto prezentaci. Jo? Takže to byl vlastně ten rozvinutý program na dnešní zastupitelstvo. Je nějaký návrh ještě na další doplnění? Já mám jenom dotaz z tomu bodu 7e, co se dneska tady bude projednávat, získat tady toho domu. No. Když to nebylo na stole, takže bych chtěl vidět, co tady vlastně dneska bude bod 7e. Čili ten komunitní dům. No, no, říkám, přijde tady přímo firma, která to dělá. Takže se bavíme o nějaké prezentaci v tuto chvíli. Prezentace, a mělo by to z té prezentace vyplynout prostě jenom návrh na usnesení, že nejsme proti tomu, že doporučujeme jako tady ten záměr. No, podle toho, co uslyšíte, třeba se vám to nebude líbit a budete souhlasit. To je zásadní věc, jo, takže jestliže nemáme dokumenty, to uvidíme. No, bude to řečeno, jako, jo. Já jsem to ve čtvrtek, jako vlastně jsme s nima první jednání kontaktovali, takže jako byl jsem na tom stejně jako vy, takže samozřejmě zastupitelstvo se může na základě té prezentace rozhodnout.
nebo domluvím na nějaký termín, přijdu. Jo. Ale nejde tam jako o žádné to... zásadní. Ano, budeme vyčali ukázat. Oni, co se jedná? Asi bude nejlepší jako přímo při tom bodu. To, jak tak aby byl aspoň v obraze, ne? To jo, tak asi by to jsou domy na skalách. To asi uslyšíme těch věcí. To jsou asi domy na skalách, si myslím. Nebyly úplně. Říkám, je to čerstvé, právě proto jsem trval na tom, ale oni jako ne, že by nechtěli, oni jako byli rádi a rádi to tady odprezentují prostě jako v nějakém bloku, jako jo. Vlastně o co jde. No, jako o co jde a jaký, jakou mají představu, o co se jedná, kdo by tam v tom domě pro seniory byl a vlastně oni po nás chtějí jenom souhlas jako v rámci veřejnoprávní smlouvy, jo, nic víc. Dobře, ale říkám, nechal bych to jako na ten samotný bod. Takže pokud nejsou další návrhy, tak bych prosil paní tajemnici. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice schvaluje předložený program 8. zasedání zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice. Dobro. Děkuji. Takže dalším bodem, bodem číslo 3, je zpráva o činnosti starosty. My jsme měli sice poslední zastupitelstvo koncem srpna, ale tam jsem tu zprávu vynechal, tak bude trochu další. Bude to vlastně program od 11.6., kdy proběhlo předposlední zastupitelstvo. Takže toho 11.6., teda bylo 10.6., 11.6. mě navštívil pan Švídernoch, nový starosta hasičů. 16.6. jsem měl tady pana inženýra Rypara z E-centre. 19. až 26.6. jsem měl dovolenou. 30.6. jsem se zúčastnil Hlučínska nebo v sezení starostů Hlučínska v Uchelné. 7.7. mě tady navštívili pan Lokaj a pan Kremer ohledně záměru tehdy pro vykonání nebo realizace Strassenfestu ulice Broskoňova a přilehlé ulice. 8.7. jsem měl jednání se zahrádkáři ohledně domu zahrádkářů. 20.7. mě navštívil pan Koterec, vedoucí tady té pobočky městské policie ohledně aktuálních záležitostí. 29.7. jsem navštívil na magistrátu pana inženýra Kavalu. Bylo to především ohledně domu zahrádkářů. 31.7. jsme tady měli návštěvu, byl to pan Hanslík, ta firma, jak? Erspet. Ohledně dořešení pronájmu pozemku a rozšíření pronájmu těch bývalých skleníků, oni tam kvítka jako pěstují nebo obchodují s květinami. To se převáží. Asi spíš v tom Holandsku. Z Holandska to vozí, ne? 17.8. jsem na magistrátu navštívil paní Žerku Lidovskou ohledně čerpání rozpočtu letošního roku. 28. opět tady byl za městskou policii pan Koterec u mě. 26.8. jsem měl jednání tady s vedoucím odboru trhu práce, z úřadu práce panem inženýrem Krutem, ohledně veřejně prospěšných nebo pracovníků pro VPP. 27.8. bylo zastupitelstvo naše. 31.8. a 4.9. jsem měl dovolenou. 7.9. proběhl na magistrátu sbor starostů městských obvodů ostravských. 9.9. bylo zastupitelstvo města. 10.9. jsem se zúčastnil na magistrátu semináři k dotacím z EU. 11.9. jsem se na jihu, na městském obvodu Ostrava Jih, zúčastnil schůzky nebo setkání starostů městského obvodu s poslanci a senátory za naši oblast. 14.9. až 15.9. proběhl tady audit, magistrátní audit hospodaření. 15.9. jsem navštívil
investičního náměstka pana inženýra Bednáře. To bylo dopoledne a následně tady proběhlo jednání s paní inženýrkou Lindovskou k rozpočtu na příští rok. 16.9. opět schůzka s panem Kotencem městské policie. 22.9. jsem se zúčastnil semináře externím dotací z Evropské unie v Polomii, který organizoval poslanec nebo europoslanec pan magister Polčák. 24.9. proběhl sbor starostů městských obvodů v Mariánských horách. 25.9. jsem se zúčastnil startu tady od nás, jízdy starostů na kolech. V našem městském obvodu byl start. 29.9. proběhlo jednání s vítěznou firmou na sportovní areál. To jsou dobré stavby? Ostravské stavby. Doufáme, že budou dobré stavby. Mimochodem dneska už bylo slavnostní, jak to bude říct, kapko, vykop. Jako zahájení, jakoby, nebo schůzka k zahájení, to je stavby. 39. byl na krajském úřadě seminář o evropským dotacím. 1.10. jsem se ráno, jsem tady měl pana inženýra Vlčka, dalšími tituly, které tu nebudu číst, to je velitel krajského odboru hasičů, ohledně možnosti rekonstrukce požární nebo hasičské zbrojnice. 11 hodin mě tady navštívil pan Černík ohledně dořešení té problematiky, jak jsem dostal uloženo na posledním zastupitelstvu té vyhlídky, jeho, respektive jeho zájmu o nákup parcely. 2.10. byl na magistrátu sbor starostů městských obvodů. 3.10. v sobotu jsem se zúčastnil spolu s paní tajemnicí zahájení memoriálu Michala Petroše a odpoledne jsme byli na turnaji starých pánů, kteří čtyř nebo tři městské obvodu a jedné obce v Lutkeřovicích o pohár starostů. 5.10. mě tady navštívil, nebo nás tady navštívil inženýr Partenidis, ředitelství dopravy, jako ředitelství krajské dopravy, dopravní správy, a sice ohledně žádosti občanů o odlušení a odprašení spodní části městského obvodu. 6.9. jsem měl schůzku s panem ředitelem, kterou tady tímto vítám. 7.10. jsme se byli podívat v krásném poli, jako na doporučení pana Jiřího Vlčka na hasičárnu. 9.10. mě tady navštívila z deníku paní Ličková, ale jednalo se jenom o inzerci, nabídku inzerce. 12.10. proběhl sbor starostu na magistrátě a konečně 15.10. to bylo ten minulý týden, jak už jsem tu předeslal, firma Agnus záměr vystavil komunitního domu pro seniory. Jo, takže to bylo v krátkosti výběr těch nejdůležitějších jednání a akcí, které jsem absolvoval od předposledního zastupitelstva až do tohoto týdne. Takže otvírám diskuzi, jsou nějaké dotazy, připomínky. Pokud ne, prosím o návrh usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice bere na vědomí informaci o činnosti orgánu obvodu starosty v období od 8.6.2015 do 19.10.2015. Jde pro. Děkuji. Takže tím bychom uzavřeli bod číslo 4 a můžeme přijít bodu číslo 4, kontrola plnění usnesení zastupitelstva, prosím, paní tajemnici. Takže všichni jste opět dostali přehled plnění usnesení, dostali jste to do tabulce, takže jenom k tomu úplně stručně.
číslo usnesení 104/7Z, tam pořád máme zajistit přístup, vlastně tento bod je v plnění, máme zajistit přístupovou cestu k pozemkům, jedná se o pozemky kolem pana Huberta, to je tam pořád z Tepečkovické až nahoru k panu Jurečkovi. Tento bod teda zůstává, jo? Bod 191/12Z, to se jedná ohledně dešťovky, dešťové kanalizace. I tento bod je neustále v plnění, nebo i nadále v plnění. Nevím, jestli pan starosta chce k tomu něco říct. Já potom řeknu celkově. Jo, takže tento bod je v plnění. Pak tam byl bod 74/5Z, to jsou rozpočtová opatření, ta jsme splnili. 76/5Z, tam bylo, že máme zaslat stanovisko k regulaci provozování loterií. Tam jsme odeslali na magistrát, odeslali jsme souhlas s úplným zákazem, takže je splněno. 77/5Z, tam jsme měli poslat stanovisko k rozšíření směny pozemků. Jednalo se o pozemky pana Šušky, měli jsme to odeslat na magistrát. Na magistrát to bylo odesláno, pro nás teda úkol je splněn, magistrát to řeší, zpětnou vazbu jsme ještě nedostali. Bod 79/5Z, to bylo pro školu, výjimka z počtu dětí, taktéž je splněno, pan ředitel dopis dostal. Bod 80/5Z, tam byl dodatek ke zřizovací listině, taktéž je splněno. Bod 81/5Z, tam jsme měli zaslat úpravu daně z nemovitých věcí, o tom jsme hodně hovořili, tam se posílal nějaký ten koeficient, že 1,6 nebo něco, jak jste se dohodli. Je to splněno. Bod 82/5Z, tam jsme měli vyjádřit se k obecně závazné vyhlášce, jednalo se o vyhlášku číslo 2/2009, to je zákaz konzumace alkoholických nápojů na veřejném prostranství. Netýkalo se to nás, ale týkalo se to Slezské Ostravy. Takže taktéž jsme dali stanovisko. Tento bod je splněn. Dalším bodem byl bod 86/6Z. Tam bylo vyhlášení veřejné zakázky na akci rekonstrukce sportovního areálu. Tento bod je splněn jak za prvé, tak i za druhé. To vlastně už nebudu číst. K bodu 90/7Z, tam byl taky výběr firmy, taktéž se jednalo o rekonstrukci sportovního areálu, bylo splněno jak za prvé, tak za druhé. No a k tomu bodu vlastně, jak už pan starosta říkal, staveniště bylo předáno dnes, to je 19.10.2015. A posledním z bodu byl bod 91/7Z, tam jste nám uložili rozpočtová opatření zapracovat do rozpočtu, taktéž je splněno. Takže z toho vyplývá, že vlastně jsou splněny veškeré body, kromě těch starších, a to bod 104/7Z a 191/12Z. Pan starosta chtěl k tomu bodu něco říct. Chtěl bych teda jednak k tomu prvnímu bodu. Bych chtěl říct, že jsem tu záležitost projednal o okolnosti s panem zastupitelem, s panem magistrem Jurečkem, kterého se to týkalo, a došli jsme teda k nějakému závěru, že ten náš záměr, který byl, jo, to znamená, já nevím, jestli to mám nějak oživovat, my tam máme jakoby pás, jako parcelu, jako dlouhou, která vede od pozemku pana Jurečka až vlastně k Petřkovické a je bez přístupu. Jo. Tím, že se tam prodal pozemek z jedné strany panu Michalíkovi a z druhé strany ta paní Nguyen, jo. Panovi Matějkovi a teď to má paní Nguyen. Matějkovi, tak jsme vlastně to prodalo ještě zastupitelstvo předminulé, tak tím se vlastně zaslepil ten náš pozemek a naším záměrem jako bylo někdy v tom roce 2012-13 jakoby zpřístupnit ho. Měli jsme, jestli to už jenom paměti, pan Beňovič vzpomíná určitě, měli jsme tady nabídku žadatele z Petřkovic, to jméno si teď nespomenu, který nám na ten pozemek nabídl, myslím, 2 miliony jako na odkup. My jsme to odmítli jako zastupitelstvo s tím, že vlastně tehdy jako já a pan inženýr Beňovič jsme dostali za úkol projednat tu možnost přístupové varianty přes ten pozemek pana magistra Jurečka. Tam bohužel došlo
průběhu doby, které k tomu, že ten původně prázdný pozemek jako byl zastavěn rodinným domkem, a to zhruba v polovině, takže jakákoliv komunikace přistupovat přes ten pozemek by probíhala ať už z jedné strany nebo z druhé strany, těsně kolem domu pana magistra Jurečka, a celkem ho chápu lidsky, že nechat tam jezdit nákladní auta, případně v budoucnu, jo, na staveniště několik metrů málo kolem vlastního domu není asi jako přínosné pro nikoho z nás. Takže jsme se zhodli na tom, že ta varianta tady to přístupu padá, a tím bych považoval jakoby ten úkol tady za splněný. A pokud bychom měli jednat o přístupovou variantu k tomu pozemku, tak jediná možnost je v úvahu zpětný odkup od teď už té paní Nguyen, anebo je tam ještě vlastně taková nudle dlouhá po celé délce vedle něho, která patří panu Zahradníkovi, s kterým jako jsme tak i zkoušeli už asi před těma dvěma roky ho naťukávat, tehdy nebyl moc pro, jako, ale časy se mění, možná, že by na to slyšel. Ale každopádně závěr, úkol z toho zastupitelstva byl projednat možnost přístupové cesty vlastně přes pozemek pana Jurečka. Zkoušeli jsme se s ním dívali i na více variant, ale žádná. Tím vlastně především to vystavou toho rodinného domu vlastně není pro něho reálná. Je to tak, já to jenom můžu doplnit, že vlastně to bylo v řešení v roce 2008 a my jsme začali na podzim 2009 stavět, takže ta situace se tam opravdu změnila. No ale úkol je z roku 2011. Jo. Takže ale tam se pozem, to jako... Jo, tam už byly totiž kraje, tam už to vzniklo problémy, že vlastně na přístupové, na majetku pana magistra Jurečka tam vlastně jezdil ovak k přečerpávací stanici a nějak se to nemělo město zájem dlouho se dohodnout s panem magistrem. Nakonec po nějaké tvrdší konfrontaci. Nakonec to město tu parcelu vykoupilo a my jsme hledali náhradní variantu místo toho. Přístupovou komunikaci. Já tu mám jednu velmi věcnou připomínku. Tady ten úkol se táhne další dobu. A první, co bylo důležité, vyřešit majetkoprávní narovnání křivd. To jsem řešil já s panem Kavalou a to se vyřešilo. A bylo panem Jurečkou slíbeno za to, že se konečně vyřeší majetkoprávní křivdy, že nás připustí na ten pozemek, který chceme mít na rodinnou zástavbu. A to už bylo v době, kdy tam hrubá stavba byla. Takže tomu, pánové, co tady říkáte vy dva, opravdu nerozumím a připadá mi to morálně docela nefér. Děkuji. Pozemek dostal pan magister Jureček a pokud měl záměr tam stavět ten dům, tak i kdyby se to... Už se to řešilo, když to tam stálo. Prosím? Už se to řešilo, když tam byla hrubá stavba. To byla hrubá stavba, říkal. Takže my jsme opravdu běhali kolem toho, aby to narovnání proběhlo, za to, že se budeme bavit o tom, jak se dostat našim pozemkům tam přes tu stranu. Teďka se dozvídám po 5 letech nebo po 4 letech, že se na tu stranu nedostaneme a připadá mi to teda docela divné, protože tady tahle ta komunikace byla. Já nevím, teda jestli tomu můžu tak přesně, co říkala paní Ticha. Ta cesta byla od mých rodičů a pozemek teďka, který, vlastně, o kterém se bavíme, je náš, jako ode mě. A tam to bylo trošku, jo, že jsem nemohl řešit nějaké věci za rodiče a nemůžu vlastně řešit to, co mi nepřísluší. Takže my vlastně řešíme jenom to, co teďka, jaká je teďka aktuální situace. No, já jako pokud si vzpomínám, tak nevím, že by až tak jednoznačně byl tady příslib pana Jurečka staršího. A pokud vím, ten odkup byl způsobený především tím, že to město bylo postaveno před hotovou věc, kdy byla zamezena cesta přečerpávačce jako soukromý pozemek. Takže město si myslím bylo i nějak nuceno, já jsem s panem Kavalou mluvil o tom,
město bylo nuceno prostě ten odkup provést, protože jako OVA, který vlastně je městská organizace, by se nedostal ke svému objektu jinak. Jo, takže nebyla to ani až tak věc nějakých majetkových křivd, ale říkám, že ta věc doutnala dlouho a teprve na zásah dosti, nebo poněkud tvrdší, ale tak je to jeho majetek. Vlastně kdy byl OVAKu znepřístupněn přístup přečerpavačce, tak se město rozhodlo tady tu záležitost řešit výkupem té parcely, která vlastně vede k té přečerpavačce. Tolik aspoň vyjálo. Já jenom to navážu, já kdybych u toho nebyl, kdy vlastně se řešily tyhle ty pozemky na rovnání, kdy bylo třeba dořešit ten přístup, tak bych to tady neotvíral. Já jsem kolem toho svým způsobem jako zastupitel místostarosta běhal, byl jsem za Kavolou, vyřešilo se tyhle ty narovnání, vykoupily se ty pozemky, je to vyřešené a předpokládal jsem se, že se díky tomu do budoucna dostaneme k našim pozemkům, protože tam 7 nebo 6 tisíc metrů čtverečních jsou to krásné pozemky pro nějakých možná 7 až 10 domů a teď jsem překvapený, velmi překvapený, že najednou to nejde, jo, i když to bylo ústně takhle. Pojďme vyřešit to, co bylo, a pojďme se vrátit tomu dál. Přece tady na zastupitelstvu před necelým rokem řešili, protože už to už bylo celkem jasné, že tam to nepůjde, tak jsme tady přece řešili i pana Michalíka, jeho nabídku, jako tři varianty. To není tak dávno. To bylo před... No ale poslední, myslím, že to bylo na poslední zastupitelstvu, kdy pan Michalík nabídl tři varianty, ale bohužel jako všechny tři byly velice nevýhodné pro městský obvod, takže bylo to zamítnuto, takže tam už se nějak hledala i náhradní varianta prostě tady za tu znemožněnou prostě průchozí cestu. No, ale nikdy nemělo dojít k tomu, že jsi to Michalíkovi prodala. No, tak to je to nejhorší, jako že se na jednom zastupitelstvu vlastně znemožnil přístup dobré parcele jako vlastně z obou stran. Jo? Ale to už zase bychom zacházeli jako až někdy do předminulého volebního období, prostě stalo se. No? Takže k tomu druhému. Tamto je letitý problém naší dešťové kanalizace. Já jsem právě tady zmiňoval jednání s paní Jindovskou, že mě poslouchali. Takže jedna z těch věcí, která byla, jsem se opět snažil získat prostředky a posílali jsme i písemný materiál, jako že jsme žádali o navýšení rozpočtu na tento rok, právě jako především pro další monitoring dešťové kanalizace. To jsou náklady v řádu mnoha a mnoha milionů a my vlastně v průběhu let řešíme pouze havárie, jako které se na tom řadu stanou. No. Co jsme tady ještě měli dál? No, loterie tam vlastně, tam to prošlo, viděli jste diskuzi i na městě, že vlastně většina městského obvodu postupovala stejně jako my, že vlastně komplexně zakázala provozování loterii ve svých městských obvodech. No a tady ta směna pozemku, ještě bych chtěl říct, že tady to není dořešeno. My jsme se vyjadřili na zastupitelstvu, že s tím souhlasíme. Zase, jestli jste mě poslouchali, když jsem četl, tak jsem tam říkal, že jsem byl pana doktora inženýra Kavaly, takže jedno z těch věcí, co jsem po něm chtěl, bylo, jak daleko je to s tou směnou pozemku. Slíbil mi, jako, že mi dá informaci, zatím se k tomu neměl a ani na zastupitelstvu města ten bod zatím nebyl. To musí projít přes zastupitelstvo města. A ještě bych řekl jako k tomu, k té úpravě daně z nemovitých věcí, nevím, jak sledujete jednání zastupitelstva, takže tam došlo diskriminaci, ale k tomu, že zastupitelstvo města, přestože 21 městských, nebo kromě třech všechny městské obvody toto odsouhlasili, tak zastupitelstvo města s tím, že to nebylo všude odsouhlašeno, tak vlastně celou tu vyhlášku o úpravě daně smetlo. Z toho vůbec to neprojednávali, takže k úpravě nebo navýšení daně z nemovitosti v rámci města Ostravy zatím nedojde v brzké době.
což bylo i předmětem kritiky ze strany starostů městského obvodu. No a ty ostatní věci už si myslím, jo, dobře. Takže to asi je všechno, co mám jako v tomu, těm usnesením zastupitelstva předchozích. Takže ještě nějaké další dotazy jsou? Pokud ne, prosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice bere na vědomí informaci o plnění úkolu z předcházejících zastupitelstev obvodu a konstatuje, že v plnění zůstává pouze jeden bod, a to 191/12Z. Děkuji, kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Tak, a takže to jsme měli kontrola plní usnesení a další bod číslo 5, čerpání rozpočtu za třetí čtvrtletí, to mám já. To mám já. Jo, tak prosím pana místostarostu. Čerpání rozpočtu ke dní 30. září 2015. Materiály jste dostali prostudování v zadní části. Chtěl jsem se zeptat, jestli má k tomuto bodu někdo nějaké připomínky. Máme tady paní magistru, kdo může vysvětlit případné dotazy, připomínky. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jaký je stav peněz na účtech, jak získá investičních. Tady to je. Neinvestičních? Investičních. Jo, investičních je méně, tak 15. OK. Ještě někdo nějaký dotaz? Myslím, že čerpání je standardní, takže jako nevypočuji. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice projednalo čerpání rozpočtu 30.9.2015 dle předloženého materiálu, bere na vědomí čerpání rozpočtu za třetí čtvrtletí roku 2015, schvaluje čerpání rozpočtu 30.9.2015. Kdo je pro? Děkuji. Takže můžeme přistoupit k dalšímu bodu. A bodu 6? Jo, bodu 6, rozpočtové opatření. Dostali jste materiál, takže je to vlastně rozpočtové opatření číslo 20 a týká se jednak kulturního domu, jedná se vlastně o přestup nějakých položek. A pak je to zapojení hospodářského výsledku z minulých let do našeho sociálního fondu, jo? Což je v podstatě různý záležitost. Takže opět otvírám diskuzi, máme tady paní magistru, která vám odpoví na případné dotazy, vysvětlí. Ohledně čeho? Ohledně toho těch rozpočtů opatření. Tak je tam včetně důvodové zprávy, tam je všechno rozepsáno. Takže máte tam i vysvětlení na dvě strany, proč to bylo. Na sociální fond, tak to je fond vlastně v tom. Já jsem si počínala, tady mám chybu, schvaluje rozpočtové opatření číslo 20, tam je 14, já jsem se našla. Musím si to opravit. Takže pokud nejsou připomínky, prosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu projednalo rozpočtové opatření číslo 20, schváluje toto rozpočtové opatření a ukládá zapracovat do rozpočtu roku 2015. Zodpovídá tajemnice, termín září 2015, ale říjen 2015. Takže kdo je pro? Děkuji. A můžeme přikročit bodu číslo 7, a sice organizační, jako 7A, nejsou tady ještě, takže 7A, 7A schválení dodatku ke zřizovací listině, dostali jste obšírný materiál tady k tomu. Ke zřizovací listině? Ne, nedostali? Dostali obšírný. Dostatečně. Takže zase otvírám diskuzi,
tomu je to opět rutinní záležitost každoroční. Jo, to máš ty? To je můj bod. Jo, pardon, já se omlouvám. To je úplně jedno, já jsem jenom chtěla říct, že materiál jste dostali a vlastně tam nejde o nic jiného, než o budovu mateřské školky. V této budově musela být instalována vzduchotechnika, jo, a tuto změnu požadovala hygienická stanice a proto jsme museli navýšit. A vždycky nějaké navýšení a veškeré změny, teda aktualizace té naší zřizovací listiny musíme dělat těma dodatkama. Takže to je dodatek číslo 13. Jenom o tom hodnotu se navyšil ten... Jo. Potom v té příloze číslo 1, tam je číslo účtu 021, tak tato hodnota se navyšila o těch 52 tisíc, nebo kolik to tam máte v té důvodové zprávě. Jo, 52 397. To je všechno. Má k tomu někdo nějaký dotaz nebo něco? Ne? Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice projednalo návrh dodatku číslo 13 zřizovací listiny příspěvkové organizace základní školy a mateřské školy Ostrava Hošťálkovice výhledy 210, kterým se upravuje stav nemovitého a movitého majetku svěřeného příspěvkové organizaci, bere na vědomí předloženou důvodovou zprávu, souhlasí se zněním dodatku číslo 13 zřizovací listiny pro mateřskou školu a základní školu Hošťálkovice výhledy 210 a ukládá za a starostovi a místostarostovi podepsat dodatek číslo 13 zřizovací listiny a za b zajistit provedení potřebné účetní operace podrozvahové evidenci. Zodpovídá tajemnice, termín říjen 2015. Kdo je pro? Děkuji. Takže taky děkuji a můžeme přejít k prvnímu prodeji, to je bod číslo 7b, ten mám náček. Takže dostali jste materiál, celý problém nebo hlavní problém je v tom, jakou schválíme bary, jako požádám vás Sokol o splátku, nebo prodej na splátky. Takže vlastně přichystali jsme tady vlastně varianty. Lépe řečeno, napřed jsme si ověřovali na magistrátu, paní Barabašová ověřovala, jestli vůbec můžem na splátky. Můžem na splátky jako prodávat. Bylo nám řečeno, že ano, ale moc nám to nebylo doporučeno, jo. Hlavně teda ne, když už tak, co nejkratší období, jako jo, nerozkládat to dlouhé období. Takže proto jsme tady vlastně navrhovali v podstatě dvě varianty. Ta první varianta, která je podle požadavku nebo podle žádosti Sokola, prodej ve třech splátkách, ve třech letech, čili první splátka teď, druhá splátka příští rok na podzim a třetí splátka v roce 2017. Druhá varianta, kterou jsme nachystali, která by i pro nás možná, ne asi pro Sokol, byla vhodnější, dát první splátku teď, druhou splátku příští rok na jaře a třetí splátku příští rok na podzim. Jo, s tím, že tam nám hrozilo, ale to se snad taky podařilo domluvit, že bychom nemusíme odevzdávat magistrátu, říkala paní magistra, že ještě veře jako, protože jak sami dobře víte, tak my polovinu vždycky musíme dát magistrátu z každého prodeje. Takže tady hrozilo to, že pokud to prodáme na tři díly, takže magistrát pro nás bude chtít polovinu z celého, takže bychom museli jako na určité období vlastně to doplatit ze svých prostředků, že, a pak to tady to dotovat. Takže to jsou prostě výchozí momenty tady k té problematice a otevírám diskuzi k tomu. Já myslím, že ta první stavka musí být dokonce. Ta musí, to je, přesto nejde vlád, to musí být teď. To jsem říkal, že ta první by byla teď jako na konci roku a pak, že jednou ty další dvě, buď příští rok obě, anebo druhá příští rok a třetí v roce 2017. Budeme hlasovat, ne? No tak dáme diskuzi napřed, jako stane názory zastupitelů. Víš se, jaké jsou možnosti Sokola?
ještě jednou. Ví se, jaké jsou možnosti Sokola? Dle toho návrhu, za A je návrh splátek, dle toho je Sokol. No, protože tomu rozumím. Tak Sokol samozřejmě... Protože dát, aby Sokol dal za rok 100 000, to si myslím, že je nereálné. No. Vzhledem k tomu, jaké tam mají příjmy a jaké mají výdaje. Samozřejmě Sokol, já jsem, jak jsem tady říkal, že se budu to inženýra Kavaly, tak jsem se snažil jako se oťukat i v tom, jestli bychom to nemohli prodat jakoby pod odhadní cenu. Takže to on jako se zděsil a říkal, že to ne v žádném případě, že to neexistuje prodat níž za odhadní cenu a že by to prostě on ani na ty splátky jako neslyšel. Jo. To už paní Machurová potom nějak zjišťovala, ne, ale pan Kavala tady neslyšel ani na jedno, ani na symbolickou cenu, ani na prodej na splátky. Jako, jo. Takže já jenom se chci zeptat, tady bylo řečeno, že to lze prodat na ty splátky? Karin, můžeš? Jestli se dají ty pozemky, které jsou pod Sokolovnou, jak to nazval, se dají prodat na splátky. A dají se prodat na splátky podle toho, co navrhoval Sokol, to znamená, že to nebude 2.15, 2.16, ale 2.15, 2.16, 2.17. A my vždycky odhledeme polovičku magistrátu, jak uhradíme splátky. No, tak já nevím, proč. Tak chceme vidět, jsou tady dvě varianty na stole. Jo? Říkám, že ten, jako ten magistrát jako moc na to neslyšel, jako ten inženýr Kavala, ale po té ekonomické stránce asi to asi díky paní magistře se podařilo domluvit. Do těch 17? Do toho roku 17? Na ty tři splátky to je nějak 60 tisíc, myslím 30. 56 tisíc je to necelé. Takže my vlastně odvedeme vždycky polovinu z každé té třetiny. Jo? Dobře, no 25, já... 25, 27. Pokud, že zaplatíme 28 250 korun dneska. A nejsme vázaní tím, že bychom museli něco platit dopředu, si to říkám správně. Tak pokud je takhle, jako, tak já nevidím důvod, se tím souhlasí. Snažím se vždycky složkám víc říct. Jo. Teď pro mě je to hodně pravdě. Takže tady návrh pro variantu A, jo. S tím, že každá splátka by byla nejpozději do toho 30. listopadu toho, 15, toho konkrétního roku hrazena, jo? Tak jo, takže to je pro. Takže jsme dověli, to je Sokol, takže prosím o návrh. Zastupitelská listva Městského obvodu Hošťálkovice projednalo navrhovaný prodej pozemku parcelní číslo 1318/12 v KU Hošťálkovice a jedinou podanou žádost na koupi tohoto pozemku. Rozhodlo prodat pozemek parcelní číslo 1318/12 zastavěná plocha a nádvoří o výměře 370 m čtverečních KU Hošťálkovice za celkovou cenu 167 050 korun. Cena je stanovena 166 500 korun dle znaleckého posudku a je navýšena o částku za zhotovení posudku 550 korun, to znamená celkem 167 050 korun. Žadateli TJ Sokol Hošťálkovice, výhledy 321, Ostrava Hošťálkovice. Zastupitelstvo souhlasí s uzavřením kupní smlouvy mezi statutárním městem Ostravou, městským obvodem Hošťálkovice a TJ Sokolem Hošťálkovice, výhledy 321, Ostrava Hošťálkovice. Zastupitelstvo souhlasí s tím, že kupní cena bude uhrazena ve třech splátkách, a to první splátka 56 050 korun do 30.11.2015, druhá splátka 55 500 korun do 30.11.2016 a třetí splátka 55 500 korun do 30.11.2017. A zastupitelstvo zastupitelstvo pověřuje starostu podpisem kupní smlouvy a ukládá doplnit doložku platnosti právního úkonu do kupní smlouvy a předložit žadateli a starostovi k podpisu. Zodpovídá tajemnice, termín 11. měsíc 2015.
Tak, někdo je pro? Teď schválím usnesení. Hlasovali pro variantu. Dobře. Takže děkuji a můžeme přejít k bodu číslo 7C, což je opět prodej. A sice prodej pozemku parcely číslo 247/14 paní Matvoňové. A tady varianty nemá, tam musí vycalovat ty 440 000 na jednou. Takže dostali se podkladový materiál, otvírám diskuzi, to mi to probí. Myslím, bylo to všechno schváleno jako všechny kroky, takže je to už tak finální fáze. A navíc je to kolem její baraku. Je to kolem její baraku a polovina nám přistane v rozpočtu, bohužel zase jako investiční peníze. Takže prosím to paní... To bychom ještě mohli, jo? Navrhnout to. Můžu? Ano. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice projednalo navrhovaný prodej pozemku parcelní číslo 247/14 v KU Hošťálkovice a jedinou podanou žádost na koupi tohoto pozemku. Zastupitelstvo rozhodlo prodat pozemek parcelní číslo 247/14, ostatní plocha, jiná plocha o výměře 628 m² v KU Hošťálkovice za celkovou cenu 440 150 Kč. Cena je stanovena 439 600 Kč dle znaleckého posudku a je navýšena o částku na zhotovení posudku 550 Kč, to znamená celkem 440 150 Kč. Žadateli paní Šárce Martvoňové, Prudká, ulice Prudká, číslo popisem 213, Ostrava Hošťálkovice. Zastupitelstvo souhlasí s uzavřením kupní smlouvy mezi statutárním městem Ostravou, městským obvodem Hošťálkovice a paní Šárkou Martvoňovou, Prudká 213, Ostrava Hošťálkovice. Pověřuje starostu podpisem smlouvy a ukládá doplnit doložku platnosti právního úkonu do kupní smlouvy a předložit žadateli a starostovi k podpisu. Zodpovídá tajemnice, termín 11. měsíc 2015. Kdo je pro? Děkuji. Tak, já bych teď navrhl kratičkou přestávku, tím, že bychom pro hosty upravili židle a za 3 minuty bychom pokračovali tím, vzhledem jako ohledně to. Takže můžeme pokračovat v dnešním jednání. Takže já bych si dovolil tady přivítat pana Beránka, což je obchodní ředitel firmy Agnus a Agnus Investment. A je to investor toho plánovaného komunitního domu pro seniory a pana inženýra architekta Sikoru, který je projektant, autor celého projektu. Já už jsem to teda uvedl, že mě navštívili ve čtvrtek, když jsem četl svoji zprávu, že mě navštívili ve čtvrtek určitým návrhem, takže jsme vlastně nelenili a zařadili jsme to v podstatě přednášku nebo informaci na stejné úrovni, jako jsem já udržel dnešní zastupitelstvo, tím, že panové vás budou informovat o svém záměru. Takže předávám slovo panu Beránkovi. Tak za nás velice děkujeme za pozvání. Tak rychlým časem, čekali jsme, že by to byla taková rychlá odezva. Já tady jsem dneska jako zástupce společnosti Agnus Investment, akciové společnosti, která je vlastně generálním investorem navrhované stavby. Jedná se o komunitní dům pro seniory, kde původně tento záměr vzniknul primárně jako zaměstnanecký benefit pro naše zaměstnance v dceřiné společnosti, jelikož máme chráněnou dílnu. A řešili jsme pro ně právě bydlení, jelikož víme, že jejich aktuální stav není příliš potěšující. A k tomuto, jelikož máme provozovnu tady ve Slezské Ostravě, tak jsme hledali nějakou vhodnou blízkou lokalitu, kde po dlouhém pátrání jsme teda přišli tady na pozemky u Vysílače, které jsou aktuálně teda vlastnictví pana inženýra Kryla, se kterým byla i vstřícná domluva na tomto záměru, jelikož původně už jsme tento záměr měli plánovaný v Nové Bělé, ale tam se nakonec mě ukázal jako neproveditelný.
A na tento projekt už byly rovnou vyčleněny a slíbeny prostředky ze Státního fondu rozvoje bydlení v kombinaci právě s dotacemi právě na komunitní dům pro seniory, které teď budou vyhlášeny opět, tuším, v listopadu a jsou takovým jakoby navazujícím bonusem právě k tomuto financování, které sebou nese primárně výhody právě pro budoucí ubytované. Budou vidět před sebou, tak jak je navrhnuta, původně teda byla navrhnuta jako jeden jednotlivý celek, ale jakož městský regulativ nám říká, že nemůžeme stavit budovy o větší zastavěné ploše než 350 metrů čtverečních, tak jsme rozdělili takhle do dvou budov po 13 bytových jednotkách, které jsou maximálně do 45 metrů čtverečních, tak aby byly v souladu právě s plánovanou dotací a jednak s podmínkami Státního fondu rozvoje bydlení. V budoucnu je plánované, že chceme tyto objekty obsadit minimálně 15 zaměstnanci, které máme teda na vozíčku, takže všechny byty jsou plánované bezbariérové. S tím, že takto 11 bytů bylo volných třeba i pro jiné zájemce mimo naši společnost. Asi zásadní informace do budoucna je, že tímto, že máme na to prostředky právě ze Státního fondu a z dotací, tak na budoucích 20 let jsme tam vázaní podmínkou regulovaných pronájmů, které takto budou ve výšce maximálně 55 korun za metr čtvereční. Takže ty pronájmy tam budou nízké. A to je asi tak všechno, co mě osobně k tomu napadá jako takové nejzásadnější informace. V případě, že byste měli jakékoliv dotazy, možná to bude asi, proto jsem tady s sebou dneska vzal svého kolegu, pana inženýra architekta Sikoru, který je autorem právě tohoto návrhu. A jsme otevřeni jakýmkoliv dotazům, jelikož tím, že původně návrh byl vázaný k jiné lokalitě, i prostředky k ní byly vázané, tak jsme teď docela omezeným časem, jelikož musíme do konce listopadu získat územní řízení, které právě chceme řešit formou veřejnoprávní smlouvy, aby se nám tento termín čerpání těchto prostředků minimálně ten rok protáhnul a ta realizace by se zbytečně nemusela posouvat o další rok nelipa. Proto jsme se i takto... Jestli tomu rozumím, to jsou ty byty na skalách. Ne. Ne? Vedle. No. Tady jsou ty hladovky a vedle toho je vlastně ten záměr. To přímo pod plotem vysílače. Přímo pod plotem. Já mám pana Kryla, tak já stejně mi do zásadní dotaz. Jo? Vy jste tady říkal ohledně regulativu. Ale my jsme si tady taky schvalovali regulativy z hlediska počtu pater. A vím, že vlastně ty bytové jednotky nebo řadovky jsou postavené tak, jak jsou postavené, protože to byla taky nějaká představa, že by to bylo 3 patra plus půdní stavba, dneska je to maximálně 2 plus 1. A tady, co vy tady předkládáte, tak vlastně je to proti regulativu nejen metrů čtverečních, ale proti regulativu, co se týče počtu pater. A bylo by to, nevím, jak by to dopadlo, i z hlediska toho, že vlastně my už jsme nějakým způsobem dali jednoznačné stanovisko, jak ty řadové byty, které jsou rozestavěné, mají vypadat z hlediska pater. A teďka najednou tu je projekt, který já chválím, já s tím nemám jako problém, ale je to proti tomu, co jsme si tady vlastně schválili a jak jsme vlastně dali možnosti z hlediska té výstavby těch řadových jednotek. Jo. To znamená, tohle je o patro výš? Tady k tomu... To musím tady Jurejde, to tak bylo, že jo? No. To by určitě tady v tomto pustil ke slovu pana inženýra, ten tady všechny věci k tomuto zjišťoval. Ono původně, když jsme začínali jednání, tak celý to pozemek měl v plánu zastavit právě developerská firma, která tam nyní staví tyto řadovky. Asi tady není tajemstvím, že se dostala s tou výstavou trošku do problému, že se to příliš neprodává. A původně měli i v plánu tam stavět, co jsem viděl, jejich studii bytový dům, nebo respektive 2 bytové domy. Z toho jsme tak nějak vycházeli a co se možná týká regulativu, tak bych předal svou kolegovi, ten zjišťoval veškeré věci. Takže, co se týče té plochy i té podlažnosti, tak jako jednoznačně závazný a neměnný je regulativ z územního plánu, který byl schválen v loňském létě. A ten regulativ určuje, jak už říkal kolega,
těch 350 metrů čtverečních, to se týká bytového domu, pro rodinné domy je to 200 čtverečních metrů, bez ohledu na velikost parcelu. Jo? Tam pak k tomu přistupuje další koeficient zastavitelnosti, to je samostatná hodnota. Tyhle ty dvě musí být v souladu, jo? Na každý objekt stavěný v kterémkoliv městském obvodu. A co se týče té podlážnosti, tak ten váš požadavek, já jsem slyšel poprvé ve čtvrtek na jednání, kde to přednesla naše paní kolegyně, jo, mluvila o dvou patrech a podkroví. Jo. Možná je to jenom ve vztahu k tomu názvosloví, protože regulativ z územního plánu říká tři nadzemní podlaží plus podkroví. Tři nadzemní podlaží je přízemí dvě patra. Jo. Takže z tohoto důvodu tím ještě navíc, že jsme s plochou střechou, takže ten regulativ prostě splňujeme. To, co vy říkáte, že máte někde nějaký závěr, nevím. To byl městský regulativ, to byl jako regulativ. Jo, takže vycházím z obecně platných předpisů, které jsou z územně plánovací dokumentace. Ta je pro mě závazná. Toto, co říkáte, to neznám, bohužel. Mně se dá o to, že prostě my jsme tady ten požadavek, aby tam byla bytový dům byl a my jsme prostě řekli, že jsou nějaké platné regulativy a vlastně ty určovaly výšku nebo množství podlaží. Já bych se nerad dočkal toho, že tím způsobem my tomu dáme zelenou, samozřejmě je to jiný způsob bydlení, a aby jsme tady potom neměli nějaký spor z hlediska těch, co už tam dneska mají postaveno v uvozovkách. Jo. Jo, to není nic proti vám, to je jenom prostě tady je nějaká věcná věc, která se musí vyřešit, protože my pustíme tohle z toho z hlediska těch vyšších více podlaží a pak se může ozvat tady ten, co tam má rozestaveno, hele, ale tak my jsme byli omezeni, jo, to je celý problém. Jo. Já nemám sebou tu textovou část. Já ji nemám ani vytištěno z toho územního plánu, já to mám v elektronické podobě, vždycky si hledám pro příslušný teda ten obvod. Já nevím, jestli je možné u vás někde tu textovou část, ten doplněk, přečíst prostě ten regulativ, který se vztahuje k té zástavbě, tuším, že je to označení 2x velké B. Jo? Tam je přesně určeno, co je přípustné, nepřípustné a jako přednostně jako doporučené jako výstavba. Jo, to znamená, ten bytový dům je teda v těch přípustných a je v těch, jak říkám, tří podlaží plus podkroví, které my nemáme, máme plochou střechu. Říkal pan architekt, už jsme to, dnes jsme v ten čtvrtek, jsem to vznesel jako tady ten dotaz a právě mi bylo vysvětleno, že to je projednáno s UHAMem a že je to v pořádku, jako, že se do toho vejdem, do toho regulativu. Ano, pro nás, kdybychom teď získali sice územní řízení a cokoliv bylo v nesouladu s regulativy, tak bychom stejně nedostali stavební povolení, takže bychom takto zbytečně jenom plýtvali penězi na jakékoliv projekce. A samozřejmě my už jsme ten dům jednou takto měnili, už jenom kvůli té plochy toho zastavení, což už teď v této variantě jsme už tak jako na hraně, aby to vlastně ekonomicky dávalo nějaký smysl. Kdybychom ještě měli víc patrem dolů a méně bytovými jednotkami, tak vůči zastavěnosti ceně pozemku, velikosti stavby, už to potom nedává smysl. My tady máme z našeho stavaře, pana Jurajdu, tak jestli se vyjádřit k tomu. Já bych to doplnil k tomu, to, co říkal pan inženýr, je pravda, ale je tam ještě v podstatě obecný regulativ, že by měla každá nová výstavba navazovat na již provedenou výstavbu nejbližší a ctít nějaké prostě průměrný čar a i výškovou hladinu. Pravidla je to plus minus metráku, ale to je individuální záležitost, za to bude záležet na tvaru hlavního architekta, jak se k tomu postaví a potažmo stavebnímu úřadu. Čili de facto, kdyby se dodržel přísně ten územní plán, tak by přesto, že tam ta možnost 3 plus 1 je, ale v nejbližší sousedství jsou 2 patra, tak by povoleno být nemuselo, ale tam je rozhoduje se o tom individuálně. Podle těch regulativů té plochy 3 plus 1 je možné, jo? A je otázka, jak dotčený orgán naloží z hlediska urbanistiky a architektury s tou výškou. Dotaz na pana Jurajdu, to je nový územní plán. Když jsme to řešili před těmi 6-7 lety, tak to bylo 2 plus 1. Změnil se územní plán?
územní plán se změnil, co se týká hlavně těch regulativů, dost podstatně, kde je přibylo těch ploch, kterých je možno zastavit. A je to rozděleno, rozdělilo se i zastavěné území a zastavitelná plocha. Tam ten rozdíl trošku je, tam v zastaveném území, tam je na tvrdo většinou ten metr a půl, plus minus, takže nevím přesně, jak to bylo, ale změnil se dost podstatně ten územní plán. No, ale je tam víc přidaných i takových, jakoby obecně řečených těch regulativů, to je, že by mělo vlastně navazovat na to, co už tam je. Ta okolní výstavba, jak za výzkou umístění, tak z hlediska výšky. Je tam i regulace plochy zastavění index, který dříve nebyl. Nebylo dříve ani omezená, ta plocha byla víceméně téměř neomezená, teď to už je omezená, takže těch 350 metrů je tam pro tyto stavby už přímo závazným regulativem. Pro rodinné domky je to 200 metrů, dříve taky bylo neomezeno. Takže ty regulativy jsou dost jiné. Ale ne až tak moc v té výšce. Takže bude to komunitní centrum pro seniory z Hošťálkovic, nebo ne? No, specifikum toho programu říká, že je to sice nazvané komunitní dům pro seniory, ale počítá se zároveň třeba i s invalidními důchodci, což nemusí být úplně lidé senior ve věku seniorů. A pro nás minimálně z těch 26 bytovek počítáme 15 právě pro naše zaměstnance a zbytek třeba po dohodě s městem jsme schopni primárně dávat právě obyvatelům. Já už se hlasím. Dva jednolůžkové. Kdyby právě tady jenom pane zastupce, ohledně tady toho, teda vy říkáte, že tam budou nějací vaši jako mobilní zaměstnanci, jestli třeba počítáte i s nějakou zajištění nějaké zdravotní péče nebo něco, nebo jestli to bude jít s nějakou takovou sociální službou, protože to bude mít nějaký výrazný zasah tady do toho chodu té obce a takhle, že myslím si, že oni budou potřebovat asi nějakou možná zvýšenou péči nebo něco takového. Co se týká konkrétně těch našich 15 zaměstnanců, tak 100 péče, že celkem 11 vozičkářů a jsou to všechno samostatní lidé, kteří z nich mají své pečovatele. I z hlediska toho programu, co se týká dotací, tak po nás požadují spolupráci s externí pečovatelskou službou, což už máme není nasmluvané a ve finále budeme si potom vybírat tu pečovatelskou službu, která bude mít nejlepší dostupnost, tak aby to zařídila ty péči v co nejlepší kvalitě. Tak není problém jako tak, jak my máme vlastně nějakou smlouvu s Charitou Ostravskou, jo. To jako rozšířit tam, pokud bychom tam měli jako nějaké svoje lidi. No. Jako musím říct, že mi se ten plán líbí, protože často člověk slyší tady jako názory, že Hošťálkovicím chybí domů pro seniory. Od jednoho občana jsem je slyšel v poslední době dokonce velice silně. Ano, ano. Ne o tebe, ne, to byl jiný občan, který jako tady prodal dům a šel do Mariánských hor, jako do domova pro seniory, ale myslím si, že pokud vám tam zůstane nějaká kapacita, že určitě jako se budeme snažit jako s vámi spolupracovat a podporovat vás, protože by to řešilo vlastně i náš problém bez vynaložení nějakých finančních prostředků, jo, což je u městského bodu vždycky důležité. A navíc je to v dosahu MHD, bych řekl, že no, jenom jsme s děvčaty pak řešili ještě ten problém, nebo co bychom rádi možná dali do toho našeho případného dnešního usnesení, protože my, když někde něco postavíme nebo to, tak okamžitě místní obyvatel volej, že chtějí přístup, že chtějí chodit. Jo? Takže jako bychom tam si dovolili dát takovou poznámku, že souhlasíme za předpokladu, že zajistíte jako v rámci toho projektu i nějaké spojení jako na nejbližší autobusovou zastávku pro pěší. Jo? Což by neměl být, si myslím, tak problém, protože ta zastávka tam je přímo. Jako to jsme se bavili, že ona je blízko, no, tam to určitě problém nebyl. No, současně s tímto projektem, součástí vlastně, potom jsem trošku nachlazen,
Součástí tady dohody vlastně i se stávajícím developerem byla vlastně finanční výpomoc na dostavbě těch zbylých domků, takže pro nás je i hlediska té investice, že bychom pomohli dodělávat sítě, zároveň i pomohli profinancovat dostavbu těchto domků, protože se na tyto sítě chystáme připojovat, takže to v rámci takové vzájemné výpomoci, oni nám jdou na ruku z té dohody v tom stávajícím stavu a my zase si jim pomůžeme finančně na dodělání této stavby. Tak zároveň i v našem zájmu, abychom nepostavili nějaké domy do rozestavěné lokality, která by byla v budoucnu minimálně dalších 10 let nějakým městem duchu. Takže. No velice dobře pro nás zní tam i to vaše sdělení, že po dobu 20 let vlastně tam bude dotované nájemné, což zase vzhledem k tomu, že důchodci nejsou příliš jako majetní, nebo není příliš majetná část obyvatel, tak určitě jako, i když jako i to dotované nebude nejnižší, ale pořád jako, že už bude třeba únosné jako i pro běžnou občanů. Můžu k tomu chodníku ještě? Dělám, pane starosto. Tady ten chodník samozřejmě tady v situaci ukážu, mám nachystaný fous, kterým se ten chodník prostě připojí možnou nejkratší cestou. Já tady bohužel v situaci nemám ten areál vysílače, jo, kde ta zastavka je předtím, ale narazíme trošku na jeden problém a do toho nebudeme moci vstoupit. Ta komunikace v alejích je krajská. To znamená, chodník podél té komunikace my bohužel do svého projektu zahrnout nemůžeme. Takže my se dostaneme k té komunikaci a ten zbytek by byl prostě posléze na nějakém dalším jednání z kraje, že by prostě tam někde ten kousíček k té zastavce prostě posunuli, protože jo, i ten dopravní podnik, jako já nevím, oni šibovat zastavkama asi moc nebudou moc. Jako, jo, tam to rozšíření nikde nejde udělat záliv, tam je před tím vysílačem je ta plocha jako větší. Takže my samozřejmě na tu komunikaci v alejích ten chodník dotáhneme až k tomu, jo, ale prostě po hranu pozemku toho pásma, které už spadá kraji, tak dál už jít nemůžeme. Tak tam to není nějaký kus. No, nebo to doplnil chodník, ale nikdy nebude krajský. Jo, tam to je spíš majetkové, to myslím si, ano, že ten kraj ten pozemek vám rád prodá, ale kraj nikdy nezafinancuje a nepřevezme chodník. To je komunikace čtvrté. Rozumím, ale zase, jo, abychom vlastnili podél krajské komunikace chodník, nebo nezpětná firma. Ne, nešlo podél, jo, tam musí mít zastavka autobusová, jo, u toho vysíláče. Ano. Tam bude tam problém, jak se ti vozičkaři dostanou třeba na to zastav. No. No tady pan ředitel jako nám vzil, že ti jejich vozičkaři budou všichni mít auta. Takže tam asi nebude problém, spíš kdyby se tam pak nastěhovali jako nějací další občané, jako důchodci, kteří nemají tady tu vymoženost a nemají ani vozíček, jo, že jsou jako to, takže ti třeba by potřebovali tam zajít, jo, takže to nemusí být nějaký, jo, stačí jako nějaký přístup, aby nám pak si nestěžovali, jak třeba v té horní části obce, že musí chodit po cestě jako, jo, z té hodnické zastávky. Ono je celkem jedno, jestli vozičkem nebo o Berlích, ale po té krajské komunikace o Berlích je ještě horší než s tím vozičkem. No ale stále ještě máme tu schodníku do vlastně Hošťálkovic, který není. No, tak když od televizních domků není chodník. Tam není chodník, žádný. To není jinak ještě na to pozornost. Jinak je počítáno parkovací stání rozšířené na 3,5 metru, to znamená obsluha pro imobilní k vozidlu. Je každé to stání je ke každému bytu, bez rozdílu na výměru, protože ty velikosti jsou dvojí. Pro dvojice obyvatel je ten větší, 45 metrů, a pak je 38 a něco. To se předpokládá jednotlivec. Jo. Takže, ale každý má stejné to parkovací místo, to znamená, už ta služba nebo návštěva nebo kdokoliv prostě, kdyby ten dotyčný obyvatel svoje vlastní auto neměl, tak je to parkovací místo vyhrazeno ke každému bytu. Což je rozumné. Dobře. Takže možná ještě poslední informace, co se týká těchto chodníků, my jsme k tomu rádi ještě přidali jednu možnost, a to je naše firma, co se týká vlastně ty chráněné dílny, tak vypracováváme vlastně generely bezbariérovosti, na základě kterých mohou městské části získávat prostředky právě
na debarierizaci nebo výstavbu dalších chodníků, v případě debarierizaci vnitřních prostor, kde tady tyto podklady slouží jakoby, ještě řeknu, start jednání s úřadem vlády o těchto možných dotacích, kde tady tuto studii, která většinou se je v řádech desítek až 100 tisíc, tak bychom udělali klidně pro městskou část zdarma. A třeba zjistili z toho i možnost, že na ty chodníky a ty záležitosti se většinou získávají dotace 75-85%, takže byla škoda toho ji nevyužít. Navíc tento program bývá silně podčerpaný, ročně se měl nevyčerpá ani 40% přiřazených financí, takže je to právě jenom z toho, že obce o to podání žádat a nabízíme tady v tomto jako možnost spolupráce. Samozřejmě i zdarma. Tak to bylo skvělý začátek spolupráce, že? Tak pokud nejsou žádné další dotazy, já myslím, že asi jako proti nebude nikdo, protože jako všichni jako vidí, že tady ta potřeba nějaká je a že tady ta věta opravdu přijde vhod. Takže já myslím, že je to dobrá věc a že to všichni odhlasují. Takže já bych prosil... Já mám ještě jeden dotaz. Proč jsme, pane Jurajda, před těmi 5-6 lety hlasovali ohledně nepřijatí usnesení nebo vlastně neschválení toho bytového domu dneska, jak se staví ty řadovky, to znamená, tam byl požadavek na více pater? Já mám pocit, že to bylo patro výše, že oni tam měli 4-3 nebo 4, jo, že to bylo vyšší. Já mám pocit, že to bylo patro výše, že to oni chtěli fakt ještě jako nějaké, tak, jo. Jo, ale já jsem tam, proč jsme to chvalovali, když je to v dikci vlastně hlavně architekta? To já nevím. Tak zřejmě by ten hlavní architekt to stejně zatrhnul, ale my jsme to už vlastně... Možná bych jenom ukázněl, proč asi pánové přišli, protože oni chtějí, asi spěchají na územko, tak to chtějí udělat takzvanou veřejnoprávní smlouvou, a to znamená, že veřejnoprávní smlouvou může uzavřít stavební úřad příslušný k vydání územního rozhodnutí s tím investorem za předpokladu, že se nevede žádné řízení, když jsou kladná stanoviska všech dotčených orgánů, čili potažmo podepsána ta smlouva dotčených orgánů, a souhlas všech účastníků řízení nebo potenciálních účastníků územního řízení. No. A pak je to jenom oběhnout ty podpisy, navrhnout veřejnoprávní smlouvu, čili toto oni potřebují od vás, jestli máte ten souhlas na tu veřejnoprávní smlouvu, říkám to správně. Ano. Tím tam potřebuje to ČEZu, ne? Ale tím vaším souhlasem nebo nesouhlasem by museli jít do územního řízení, kde byste byli účastníkem řízení, a v případě, že byste podali námitku nebo byli proti, tak rozhodne stavební úřad, jestli je podstatněná nebo ne. A v případě té veřejné správní smlouva by mohla být uzavřena i bezpodmínečný souhlas všech účastníků řízení a všech dotčených orgánů. Jestli k tomu rozumím, když se to dostalo před těmi lety na ten stůl, tak to byla stejná obdoba, že vlastně očekávali, jestli s tím souhlasíme nebo ne? Ne, tenkrát ne, protože ten institut veřejnoprávní smlouvy myslím, že ani nebyl. Ale to oni nedělají dotace, oni to dělají ze svých prostředků, jo? Pane starosto, my jsme to řešili výšku, to si pamatuju. Počet podlaží se řešil. Já už si to nespomínám, ale patrně to muselo být patro vyšší nebo něco, než možná. Já si tak matně vzpomínám, ale myslím si, že to bylo jenom z důvodu toho, že jsme nechtěli, chtěli jsme zachovat jako ráz, jako by vesnice nebo něco, tak jsme nechtěli, a tam trčí ty domy. Ale to víceméně byla podmínka jenom zastupitelstva. Můžu říct, mohlo se to klidně stát, že to byl z vaší strany jakoby nadstandard, který byl přísnější, než jsou ty regulativy. To třeba nechtěl riskovat nějaké, jestli spěchal nějaké odvolání a podobné věci, ale klidně se mohlo stát.
Ne, no tak na to přistoupil, protože se mohlo stát, že vy byste třeba tu podmínku dali a že ten stavní úřad by nemusel brát vážně. Protože zase by byla... Tam byla změna projektu, prostě mě to nevycházelo, tak to zvedli na patra a očekávali, jak se k tomu vyjádříme my. A teď jsme v situaci, kdy vlastně je tu něco, co je zajímavé, je to super, jenom já mám osobně obavu v tom, že si to protiřečí proti tomu, co jsme kdysi vlastně zamítli. O to se mi jedná. Jo, proto se tady ptám pana Jurajky, jo, jestli je to závazné, není závazné. A je to ta změna v tom, aby oni dostali vlastně kladné stanovisko. Závazné regulativ je při nadzemní půlto v krovi, těch 350 metrů, ale pak je v širším kontextu teďka ty regulativy, které dřív měly, neberte mě za slovo, 3-4 stránky, mají teďka asi 60. Jo. Takže tam je vždycky, ten, hlavně ten dotčený orgán si tam dal tu možnost prostě, když bude mít potřebu zasáhnout, tak aby to usměrnil. Je fakt, že je to vždycky ještě na stavebním úřadě, že i kdyby ten souhlas byl kladný, tak to odpovědnost je na stavebním úřadě, tak je i přesto to mohl zamítnout, ale posuzuje se takové ty obecně, se posuzuje individuálně. Mě tam spíš zarazila jedna věc, jestli můžu, že je to nazýváno jakoby dům seniorů nebo čeho, a když to tak přijde, že tam ti seniori ani nebudou, nebo že tam není, že spíš, aby nebyli zklamaní občané, jestli tam vůbec bude mít šanci nějaký ten důchodce, jestli se dostat. Tak komunitní centrum, pokud jsem pochopila, že tam není dům seniorů, tam je komunitní centrum. Komunitní? Komunitní centrum. O tom je seniorů. Ne, ne, komunitní centrum. Ano, ale pro seniory. Ono je to přímo pojmenováno podle toho dotačního programu. No, my se to hádá, jako seniory jasně definovatelný a teď říkáte, že tam budou zaměstnanci, kteří určitě seniory nejsou. A jsou v invalidním důchodu, no, takže jestli senior nahradíme důchodcem, tak... Čili to ten program umožňuje. Ano. Mě nějak nekomunikuje ten název, to stavně. Tak to už necháme na investorovi, jak si s tím poradí. Ne, spíš jde o to, aby potom občané teďka to slyší, aby si pak nemysleli, že tam automaticky získají místo a pak třeba nedostanou. Tak uvidíme, no, pořád, jestli jsem dobře počítal, tak 11 míst by mělo být volných. 11 bytů, ne míst. 11 bytů by mělo být volných, jo, taky jsem to tak pochopil. Aby jako ten počet může být různý. Ano, ano. Nemyslím si, že ten zájem až tak velký v rámci našeho obvodu, aby se ta kapacita volna naplnila. Takže určitě nebudete hledat v jiných obvodech, kdyby byl u nás zájem, ne? Ne, tak jako vycházíme jednoznačně z toho, i pan starosta to potvrdil, ale máme i zkušenost z jiných projektů, že prostě ti staří lidi se z místa stávajícího bydliště nechtějí stěhovat někam daleko, neradí měním prostředí, jo, já to vím na své vlastní babičce, jo, když jsme ji přestěhovali, tak jsme ji vykořenili úplně a to byl problém, ona netrefila do obchodu a zpátky, jako jo, to byl potíž. Můžu se zeptat, jaký bude klíč teda toho přerozdělování těch bytů, abyste třeba nevyhradili pro vaše zaměstnance ty lukrativnější byty a třeba pro naše seniory ty menší, nebo... Ne, právě proto se ptám na ten klíč, jako jaký bude, nebo metodika toho přerozdělování. Jednak ty byty by měly být starostejné, když řeknu, tam nebudou žádné. To jsou dva pokové a jedno pokové. Popadu někteří chtějí i menší byty. To jsem tak si dělal průzkum ve firmě. A co se týká toho přerozdělovacího kritéria, tak z naší strany bude jasný jenom ten nájem. Druhá část toho jsou služby a služby se budou odvíjet od toho, co dotyčně chceme požadovat a zda to bude schopné poskytnout právě ta externí pečovatelská služba. Takže my k tomu spíš budeme sloužit jenom jako takový zprostředkovatele, kde poskytneme to bydlení a to, aby to fungovalo tím způsobem opravdu i co se týká té kvality péče, tak musíme samozřejmě vybírat i lidi, kteří budou více samostatní a nebudou třeba toho tolik potřeba po té pečovatelské službě. Jo, nebude to žádná, když to řeknu, LDNka nebo něco, co se tomu bude blížit. Na to bychom museli mít prostě stacionární doktory. Či nebudou to cenově stejné byty všechny, jako budou... Cenově budou stejné, to je rozdíl. Těch 38 nebo 45 metrů. Tak jo, takže myslím si, že můžeme uzavřít diskuzi a prosím o návrh na usnesení. My jsme si připravili nějaký návrh na usnesení, no a buď to projde nebo ne, jo. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice projednalo návrh záměru výstavby komunitního domu pro seniory v lokalitě pod Vysílačem
souhlasí se záměrem výstavby komunitního domu pro seniory v lokalitě pod Vysílačem za podmínky, že investor zajistí ve své režii bezproblémový a bezpečný přístup pěších obyvatel na nejbližší autobusovou zastávku. A zastupitelstvo ukládá sdělit usnesení zastupitelstva žadateli. Zodpovídá starosta, termín říjen 2015. Mohlo by to tak být? No, s tím, že tam ten FOU stejně máte, jak jste říkal, a když tak na tom můžete bezplatnou toho jako na ten kousek po té krajské cestě. To tam jako máme, to jsme chtěli. Takže můžu požádat o hlasování, kdo je pro? Ještě pan rada technickou tomu. Já jsem to myslel, že to není správné, protože to, že souhlasí s výstavbou ještě v jakém režimu, tam podle mě, jestli to, co pánové potřebují, tak by tam mělo být, že souhlasí s uzavřením veřejnoprávní nebo s podpisem. To už je záležitost rady. To je záležitost rady smlouvy. Tak potom je to předmětné to stanovisko zastupitelstva. Tak určitě byste nebyli spokojeni zastupitelé, kdybyste o tom slyšeli no, jenom usnesení, nebo byste si přečetli usnesení rady. Já než to nepíšu, tak já chci, aby rada, aby zastupitelstvo souhlasilo. Jo? I když jako... Vždycky jste říkali. Já mám k tomu jednu věc. No. Z mého pohledu já budu hlasovat, svou zdržovat hlasování z jednoho prostého důvodu, že je to nepřipravené. To je celý. Mně se ten projekt líbí, ale já tady mám informace, na které jsem nedostal, jestli jsem nedostal odpověď. Jo, jo. To diskuze. Kdo je pro? Takže kdo je pro ještě jednou? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Dobře. Pro je šest, kdo je proti? A kdo se zdržel? Tři, jo. Děkuji. Takže tím je to. Takže... Vám děkuju. Ještě dnes budeme do pozvání. Děkujeme za prezentaci. Takže kdybychom měli bod číslo 7e a přejdeme teda k tomu poslednímu oficiálnímu bodu z toho organizačního. A sice to je odpis pohledávky. Návrh na odpis pohledávky. Tomu nakonec po konzultaci jak s magistrátem, tak i s právníkem jsme se rozhodli, protože nám byla doporučena maximální obezřetnost. Protože se jedná o zákon o ochraně osobních údajů, takže nakonec jsme jako se rozhodli, že vám podám informace jenom takhle, ať se to nešíří s tím, že ale nemůžu samozřejmě uvádět jako jména. Jo, my tady máme byty, to je sama věc, tady máme celkem 22 bytů, z kterých samozřejmě vybíráme nájem. Dalo by se říct, že jsme velice úspěšní, jako 99%, jako nemáme problémy, samozřejmě se vyskytnou, tak jak asi všude, určité problémy s placením nájmu. My se snažíme řešit po dohodě s nájemníky, jako když vidíme, že je snaha, odpuštíme třeba penále, dáváme splátkový kalendář. Jo? Čili snažíme se jako dohodnout tak, abychom i nějaké částečné problémy nebo dočasné problémy těch našich nájemníků pomohli vyřešit. Samozřejmě může dojít k situaci, že už prostě se tak dá nedá. V tom případě my vlastně neuzavřeme nebo neprodloužíme nájemní smlouvu. Ale stane se, že nám tam zůstane nějaký dluh, tak zase se snažíme dohodnout s tím nájemníkem a v některých případech se nám to daří, že i po odstěhování jakoby má splátkový kalendář a ten dluh nám nějakým způsobem splácí.
A takže to jsou, i to se dá, ale jsou tam samozřejmě některé případy, že nájemník odejde a ty peníze jsou nějakým způsobem buď velice těžce, anebo nedobytné. My tam vlastně máme jeden taky případ, kdy to dlužné, máme pro ty okolnosti, máme dohodu s právníkem, který působí i pro město Petřkovice a který nám s těma věcma pomáhá a v podstatě stanoví, jestli jako má cenu to dát k soudu, nebo jestli nemá, protože jak dobře víte, jako soud není levná záležitost a může se stát, že přestože soud vyhrajem, že nakonec nedostane nic a ještě nás to stojí peníze. Takže z toho důvodu jsme požádali jeho vyjádření a v tom jednom případě nám říkal, nebo nám sdělil, jako máme to i písemně, že ta pohledávka je v podstatě nedobytná. Jedná se o nájemnici prostě, která k nám byla přidělena, nebo přišla k nám z úřadu nebo ústavu pro matky s dětmi. Z domova pro matky s dětmi. Nějakou dobu nebyly problémy, pak se začala spožďovat s placením, nakonec neplatila, takže jsme zkoušeli všechny možné věci. Nepodařilo se nám dojednat. Měli jsme i problémy, aby jsme vůbec od ní dostali klíče. Jo. Museli jsme tím pádem naskakoval nájem, ale ona tam nebydlela, ale my zase nemůžeme mít a odemknu tak si zbyt. Takže zase jako jsme měli štěstí, se nám ji podařilo zachytit, protože jinak zase to musí přesoudit cestu a z policie České republiky. Takže byl to velice komplikovaný případ. Nestará se jako o děti, prostě děti jsou babiček a sama prostě zkoušeli jsme ji vyhledat a není jako známá ani adresa, údajně je někde Brně snad, jak tam napsal pan doktor Pavelka, živí se, neznámým způsobem, jakože se živí. No. Jo, takže vyčísil nám tady i předpokládané náklady na soud, které jsem si tak zhruba spočítal, jako kromě jeho honoráře by to bylo asi téměř 30 tisíc. Ten dluh tím penálem prostě, jo, a tím, že ona pak jako neplatila na skoro penále, tak jako je ve vyšší 64 240 korun. Takže pan doktor Pavelka jako nám doporučil, že jako v tomto případě bychom měli na zastupitelstvo rozhodnout o odepsání té pohledávky, protože ta soudní cesta by sice byla vítězná, zřejmě, ale velice dlouhá a stejně bychom jako nikdy nedostali. Já jsem se jenom chtěl zeptat, kolik je to nájmu plus minus měsíčních. Bez toho penále. Čistě penále. Asi 7-8 nájmu. Jako my jsme zkoušeli, ona byla u mě, já jsem se s ní snažil, říkal otcovsky, spíš dědečkovsky domluvit a slíbila všechno, jo. Nedodržela, jo, stanovili, prominuli jsme jako nějaké penále. Splátkový kalendář, dlouho jsme se, jo, protože jako byl to velice citlivý sociální případ, jo, matka. Tam byla podána i soudní žaloba na vyklizení bytu, ale než rozhodl soud, tak ona přišla, vyvratila, takže ten soud vlastně už neproběhl. Ještě jsem se chtěl zeptat, když to nepůjde právní cestou, dostaneme to do nákladu obvodu, nebo to nedostaneme, nebo jak to funguje tady? Dostaneme to do nákladu obvodu, ano, my se toho musíme zbavit, my uděláme odpis pohledávky. I když jsme to nepřihlásili k soudu, jo? Ano, i když jsme to nepřihlásili. To tak lze udělat. To mě tak trošku zaskočilo, no. Ale já už jsem to jako zjišťovala na jiných těch. Tam by to vlastně bylo, pan starosta říkal 30 tisíc, ale 30 tisíc by to bylo, poprvé by se vlastně pozvala ona by se nedostavila, pak by soud určil kolizního patrovníka, ten by jednal v rámci, on by se taky odvolal, jo, já teda nevím přesně, jak takové věci, a prostě ty náklady by stoupaly, takže je to fakt, je to opravdu nedobytná pohledávka, jo. To ten doktor Pavelka tak nějak vždycky vysvětloval, že ten kolizní patrovník má zájem, aby těch stání bylo co nejvíc, protože je placen, jo. Takže on to tak říká, že budou minimálně dvě, ale spíš tři stání, jo, a za každé prostě, každé jeden 4 tisíce, jo, tak už jenom za to je 12 tisíc, jo.
Takže... No, já jsem se zeptal jenom z toho důvodu, že prostě v té komerční sféře existuje odpis pohledávek a musí se prokázat na základě čeho. To znamená třeba i to, že byla řešena vymahatelnost u soudu. No, pak se to může odepsat celé z hlediska vlastně těch nákladů. Tady to lze udělat jinou cestou. Jo? Ale bylo by to samozřejmě lepší, kdyby to šlo tím soudem, ale jak říkáme, jo, ty... Bylo by to dráhé. No, to jasně. Není to úplně jako nezvyklé, že to takhle uděláme tímto způsobem. No, já mám ještě v paměti, jako ty dobře si musíš taky pamatovat, záležitost HP, kdy vlastně nám, jo, když jsme to přes magistrát, soud, všechno, vyhráli jsme, zaplatili poplatky, HP zkrachovalo, jo, a čekáme dneška jako na vyjádření soudu, jo, a máme to, taky se nám to vleče, pořád jako, jo, pohledávka, tež to nějakým způsobem bude muset asi přes to zastupitelstvo. Ale to zrovna dneska s paní účetní jsme probírali, že jsme mohli teda k tomuto, k této věci mohli dát i to HHP, protože vlastně doopravdy je to penále za nedodanou projektovou dokumentaci, jo? Takže vlastně my jsme o nic nepřišli a jim naskakuje penále, když se to tak vezme. A teďka máme 44 688 korun, kdy vlastně my to od nich chceme, ale to stejně nevymůžem, protože ten projekt, to HHP, projekt SRO už neexistuje. Takže kdyby se dalo, tak určitě my bychom s povděkem od vás přijali jako úřad, že i tato pohledávka vlastně by se měla zrušit. Nebo odpustit, nebo nevím jak tady. Jako tak, no, to, co máme tady. Tak je to nevymahatelné. Je to nevymahatelné, prostě. To je, ale nedostaneš to, no. Tak by to ne. Ale děsme. My to vymáháme. Tak tady tohle je jiný způsob, protože HPčko nám nedodalo dílo, takže my jsme si stěžovali, že nám nedodali dílo. Tady je to vložené za nějaký fyzický nájem, kde opravdu ten člověk tam byl, bylo tam nějaké teplo, nějaká elektřina a tak dále. Ale to vlastně dovolit jmenovat. No ale to necháme na příští zastupitelstvo, jenom abyste věděli, že řešíme i takové věci. No a potom proč ti nedovolíš jmenovat? To je firma, jo, tam není zákona o služby. Ale vysa firma už neexistuje. No a jestli jen tak pro vaši informaci, jestli pro vaši informaci vás zajímá, kolik máme neplatičů z těch našich počtu bytů, takže máme ještě dva, které neustále vymáháme. Je to tak? Jeden platí, ne? Jeden platí a jeden už jsme dali k soudu, jo, protože tam toho není tak moc ještě, takže tam by se možná něco dalo jako dělat. Ale je vystupovatelný ten nájemce. Ale tam, co bylo to, těch 64 tisíc, to je úplně bezpředmětné. Já jsem se spíš chtěl zeptat, paní Najvárkové, je nějaký mechanismus, my víme, že ten nájemce neplatí a víme, že ten problém bude dál a tady byl asi největší složitost vlastně ten byt převzít. Aha. Je nějaký institut, jak přinutit toho nájemce, aby ten byt předal, nebo neexistuje? No, ta soudní žaloba na vyřízení bytu, jo. Mám soudnou povolené, že můžu do bytu vstoupit, ale z toho já do bytu nemůžu. Jenomže návrh jsem podávala v červnu a ona to vrátila v září a ten soud nestačil rozhodnout. Jo? Oni mají lhůty. Takže my do 3 měsíců, když neplatí 3 krát nezaplatí, tak vlastně odchází. Jo? Ale jako pokud je to k soudu, tak čekáme. A tam jsme čekali. Ta roční smlouva že v případě během toho roku, když vidíme, že nájemce měl nějaké problémy a nestačí je pořešit, tak už jsme mohli říct, že je to pracné. Takže nemusíme čekat na vypovědi soudu a takové věci. Tady té paní jsme prodloužili ještě smlouvu o 3 měsíce do 30. dubna roku, ale ona nevyužila ani těch 3 měsíců, ale vlastně si ten nájem navyšil, takže jako chtěli jsme jim pomoct, jo, byla to opravdu matka s dětskem, která neměla kde jít, ale tak se nám ovděčila. Dobře, to znamená, jestli tomu rozumím, že pokud je někdo v prodlení více než 3 měsíců, dává se to k soudu a než vlastně soud rozhodne, tak se stane, že těch 6-7 měsíců o ten nájem přijdeme tak i tak, než vlastně můžeme fyzicky vstoupit do toho bytu. Třeba by to vždycky tak dlouho netrvalo, ale ten případ byl, takže my máme jeden za tím případ. Jo, kdyby začala dlužit říjen, listopad, tak vlastně už nedáme od února. Máme smlouvy v 31. lednu, tak by neměla novou smlouvu. Tím pádem by byl jenom ten 3měsíční dluh a už máme by to tam třeba případ, že ten... Ale záleží, kdyby mi dala klíče, že? Ten nájemník odešel, měl dluh a domluvili jsme se a opravdu nám to doplatili
jako nebo doplatila na splátkovém kalendáři a zdárně jsme to došetřili jako jo, nebo to dovedli k bezstrátovému konci, tak bych to řekl. A byl tam velký dluh a ta paní, nebo jedno kdo, poslední splátka bude uhrazena tento měsíc a je to poslední splátka 1300 a byly tam taky tisíce, jo. Takže je to paní, která odešla, jako jiný případ, jo. Takže se všema paní Najmarková spolupracuje, jakože doopravdy nenechává se to náhodě, jo. Nebo že bychom řekli, no. No tak já jsem rád, jenom za sebe můžu říct, pardon, že vlastně existuje nějaký institut té ochrany toho bytu v tom směru, že to tak je, a že ho, když někdo se dostane do této situace, tak víme, že prostě 6-7 měsíců je ten strop, kdy se do toho bytu dostaneme i soudní cestou. Jo, že tady ten mechanismus existuje. Tak jo, takže pokud nejsou další dotazy, tak prosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu projednalo návrh na odpis pohledávky statutárního města Ostravy městského obvodu Hošťálkovice ve výši 64 240 korun. Schvaluje odpis pohledávky statutárního města Ostravy městského obvodu Hošťálkovice ve výši 64 240 korun. A ukládá finančnímu úseku provést účetní odpis pohledávky ve výši 64 240 korun z účetnictví statutárního města Ostravy městského obvodu Hošťálkovice. Zodpovídá tajemnice, termín říjen 2015. Kdo je pro? A tím jsme vlastně došli k poslednímu bodu dnešnímu, nebo předposledně závěr. Tak předposlednímu připomínky a dotazy členů zastupitelstva. Takže já mám jako možná první věc, co mi tady vyčetli, jako kolegyně, jak jsme připomněli, že když jsme ten turnaj starostu, jak jsem říkal v tom výčtu, že jsme jako byli, takže Hošťálkovice vyhráli ten turnaj. Bohužel pohár jsme nedostali, protože Petřkovice pohár nepřivezli sebou, takže bylo to vítězství bez poháru. Pan starosta Rutkerovic, pan magister Havlík, na městě hejtmana, ale slíbil, že to dá do pořádku a že ten pohár ještě Hošťálkovice, to je putovní pohár. Že ten pohár dostanou. No, a pan ředitel nechtěl nic, jen tak přišel? Zatím je zastupitelstvo. Už říkal, že je diskuze, ne? No tak připomínky a dotazy členů zastupitelstva. Já mám dotaz ohledně té stížnosti dálnice. Měl jste nějakou schůzku, co jste jmenoval, a spíš jenom to... Závěr z té schůzky, že proběhla schůzka je pěkné, ale spíš jako závěr a řešení té situace. Schůzka proběhla, já jsem tam vznesl jako připomínky, předal jsem jako ten arch podpisový a pan inženýr Partemidis slíbil, že to projedná přímo, on to vlastně i spěchal na to, že má za ním přijít jako náměstkyně asi jako nějaká šéfová. A že to vidí celkem nadějně, že by se mohlo v tom něco udělat. Ale zatím se ještě nevyjadřili. Jako jo, takže první schůzka proběhla, teď čekáme na odezvu tady těch předaných materiálů. Katka, neposlali jsme ten zápis panu, teď nejsem jistý, jestli jako tam vlastně vystupuje jako pan Kukučka jako zastupce, tak já mám že se čeká na záběry, že je to v řešení. Je to teprve... V řešení může být měsíc, dva nebo rok. Ale to my neovlivníme. No tak je to týden od té schůzky, tak ještě nechci ještě uvánět. Takže ještě počkáme ten týden, já mu třeba mám kontakt na to, že na parte vidí se. Takže mu zavolám, jak ta situace vypadá. Vy jste zmiňoval, že jste se setkal s hasiči jak s panem Švidnuchem, tak s panem inženýrem Vlčkem ohledně připravované rekonstrukce hasičovny. Tak nejen hasiče by určitě zajímalo, jaký je posun v této situaci. No posun je takový, že se mi podařilo na zkusce s panem inženýrem Vlčkem ho přesvědčit, nebo že tuto akci podpoří, protože ten měl původní postoj
byl takový, že vlastně on má nějakou koncepci obnovy nebo rekonstrukce hasičáren v rámci města Ostravy a mezi prvními v tom pěti, jo, Hošťálkovice nejsou, že jsou ještě horší hasičárny, jako než je ta naše. Nicméně v průběhu toho jednání dospěl názoru, že ty ostatní obvody, které mají ty hasičárny, nejsou daleka tak aktivní a že on nebude ten, který by bránil obvodu, jako aby tady v tomto byl aktivní a snažil se. Takže slíbil, že pokud dáme žádost na radu města, tady v této záležitosti, že nás podpoří. Když jste se doporučil nám prostě i hasičárnu Krásné poli, to jsem taky říkal, že se tam byli podívat i hasiči. Včera v pátek byla paní Dolečková za, tam je bohužel jako, že se mění ta struktura těch orgánů, které jako zastupují nebo jsou činné jako tady v té oblasti těch obnovy dotací, takže tam vznikl nový útvar, tak byla za tou paní z toho útvaru, který tou útvaru, který nově vznikl, projednala to s ní, ale tam ještě závěr byl takový, že ještě pořád nebyla vypsána výzva, takže musí se čekat na tu výzvu, ale jako, aby se mohl dopracovat, co tam vlastně bude. No, byl jsem i na nějaký semináři k tomu, dále, že jako až bude ta výzva, mám i slíbenou podporu pana, jsem říkal taky v těch hrání, že jsem byl za panem na městském bednáře, takže mám i od něho slíbenou podporu, že se za nás postaví v radě. Já bych se chtěla zeptat, jestli ODS a pan Jureček ví o tom, že budeme pořádat obecní ples a jak se k tomu staví. 31. ledna. A to nerozumím, to otázka, jak se k tomu staví. No, co by byli schopni pro to udělat? Počkej, 31. ledna, myslím. Spíš to paní Vojdová myslela, jestli se osobně zapojíte jako do přípravy organizace, když to bude obecní ples, jako. Ale jsme schovodu lidí, jsme obecní. Tak jsem to možná spletla, no. Ale... Teď by to Pavla říkala 31. ledna. Ne, možná to přesně já, ale protože tam bylo těch termínů víc, no. To už je jedno termín, otázka zněla, otázka zněla, co kdo, jak se s tím popasujeme. Jestli plesu a tak dále, ne? Co? Já osobně proti plesu nejsem, jo. Já to neberu v politické rovině, ale osobně je otázka, jestli 13. Tak jsem si to napsal, tam budu nebo nebudu. Když tam budu, tak určitě můžete očekávat, že tam budu a že třeba se můžeme bavit o nějaké zapojení. No, já to, pokud to beru, že to je obecní ples. Obecní ples. Ale to není. Se bude na bedrech jako zastupitel, tak to řekl. Že jako my nemáme nějaký rozvětlený apel úředníků, no. Jo, kteří by tady s tím mohli pomoct, takže... Pátek, jak si jubilanti, tak jestli někdo nechce přijít? No, tak pátek máme i jubilanti, pokud někdo má zájem se přijít podívat, tak... V 15 hodin. Pracují. Prosím? Že pracují, děkuji. Takže s tím můžeme počítat, kdyby něco bylo třeba... Pokud to bude v možnostech, tak ano. Ale uděláme všechno pro to, aby bylo. Aby jsme mohli říct, zastupitelé se podíleli všichni. Takže pokud by někdo na ty jubilanty chtěl přijít, tak mi napište maila třeba. Jo? No. Já mám jednu otázku. Prosím vás, kolik stála ta cisterna, ten nástřik? 120-130 tisíc? No, asi tak nějak. Proč se teda do toho šlo, když se potom zjistilo, že ta cisterna je nefunkční, že to má děravé dno? Proč se ty peníze třeba neudělala plastová do, 15 do země a mohli jsme se tady tohoto nějakého dáru historického, ať se vezme, jaký byl, v vozovkách zbavit. Jestli můžu, pane starosto, do toho vstoupit. A radíme poslední, co zastupitelstvu jsme se o tom bavili a já jsem navrhoval jednu věc, nebo takovou řečnickou otázku, jestli by nebylo lepší, protože tam vím, že tam byla nějaká klauzula 200 tisíc, když to vrátíme, jestli by nebylo opravdu lepší tady toto dát a jak říkáš, se toho opravdu zbavit a mít pod toho definitivní pokoj, protože to, já nevím, 7 roku to tam leží a nikdy to k ničemu nefungovalo. A já si vybavuju, že jsi byl právě první, nebo 9 dokonce, a ty jsi byl právě první ten, který říkal, že by to bylo dobré zachovat.
kontrolovat, protože se s tím počítá, že se to bude využívat. Takže... Ale jo, tomu já rozumím. Ale jestliže někdo tam udělá profesionální nástřih a rekonstrukci té cisterny, tak, tak měl říct pozor, je to děravé. Kdyby to bylo děravé, tak by byl první proti, ať se to nedělá, protože to nemá hlavu a patu. Jako. Ale my jsme to museli udělat, my to nemůžeme vrátit v takovém stavu, my to musíme vrátit ve stavu, v jakém jsme to vzali. My jsme byli všichni zásadně proti, takže my jsme to museli nastříkat, my jsme to museli jakž tak spravit a teď záleží na vás, jestli to vrátíme nebo ne. To je nastříkané, je to děravé. Ale co teď, kolik bude stavit? No? To je jako kostý vezbe, musíme si to přiznat. A my jsme vlastně, protože jste smlouvě, že my jsme udržovala z ledově v dobrém stavu. A ale otázka je, že napis, jak říká pan Berkovič, proč to někdo neskontroloval, než se to začalo nastřikávat? Kladeš správnou otázku, ale na, ve špatnou dobu a špatnému člověku, to se mělo udělat. Době, kdy se cisterna přebírala. Ale to bylo nebírává, tam chybí nějaký jako poklon nějaký, který tam byl vyhraný. To není, že tam je jako díra časem, ale tam chybí prostě poklon, který tam měl být, aby nebylo průtočné. Takže přijde z ledové opravě, která měla zabránit té pokutě, se přišlo na to, že ta cisterna je v podstatě nefunkční a že by bylo třeba dalších nákladů na její... Jo, protože samozřejmě to se opravilo profesionálně, předpokládám, že je to za ty peníze i opiskované. Jo, kdyby se zjistilo v tomto případě, že je to v uvozovkách nefunkční a že to bude stát další peníze, tak bych to nacel, abych tam logoval tečka. Ale stalo by to 130 tisíc. No, ten nacel by nestal o moc míň. Paní. Je dražší z toho opiskování a potom následné nástřiky. No, škoda, že Katka už tu není, no, jestli, ten vnitřek jako... Dalo se to třeba za 50 tisíc opravit, rozumíme si, jo. To se opravilo tak, kdyby se sundavalo šasi na nějakém nákladní auto a dávalo se to celé dohromady s kvalitním nátěrem. Takže není děravá, chybí tam díl, jo. Tak, jo, já jsem technicky typ, ale nějaký takový bole, jo, který tam měl být. Jako, tady se prostě říkalo, že je nefunkční dobře. Jestli je to v nějakém pokloku, tak se to možná dá za ty peníze. Tak je nefunkční, ale je to pravda. Takže teď je jako v ledově v dobrém stavu, tak jako my už jsme i na to zavlažování toho hřiště už jsme už radili. Tak nemůže chtít, že za 9 roku bude ta cisterna stejná problém. Tak podle času... Logicky my to víme, ale my jsme tenhle to uzavřeli. A kde má to smlouvu o tom, že to tak musí být? Ta smlouva, a kde je ta smlouva o tom? Už se našla ta smlouva, nebo? Ta smlouva. Jo, a je tam napsané, že musí být v takovém stavu? A kdo ji teda podepsal tenkrát? Tak asi starost, tak to jde. No, pane starostu, můžu se ještě k tomu zeptat. Když teda je, dejme tomu, nějaká smlouva, dostává se nebo kupuje se něco, tak by měl být nějaký předávací protokol. No. A popis toho stavu a funkčnosti, to tam není nic, jo? A to asi musel schválit zastupitelstvo. No, však jste to schválili. Jo. No, a kdyby byla předtím opiskována, tak by necenilo. Ne, to byl dár vlastně, tak se to vím, ale že já jsem žil v tom, že to je dár, jako, jo, než jsem se... To. No a jestli to byl pronajem, tak to nemusel schovat zastupit, to musel schovat starosta jako rád. Co to bylo? Dar, půjčka? Ne, to je pronajem. To bylo zapůjčení. Zapůjčení. Zadarmo. Zapůjčení zadarmo. Danajská půjčka. Ale nikdo jsme nevěděli, že tam je nějaká klauzula 200 tisíc za přivracení nebo tak. Vy jste říkal, že se to vyřadilo z té trasy toho zavlažování, teda, no. Že se s ním nepočítá jako teda. Dneska byli děvčata, já jsem to říkal na začátku, měli úvodní setkání jakoby všech zainteresovaných jako začátek a přišli na celkem dobré změny jakoby úpravové, jo. Které jako za stejnou cenu nenavýší náklady, ona že bude dokonce nižší. Jo? Ona že na příštím zastupitelstvu by bylo dobré, kdyby to vysvětlili, že zkratili tu trasu prostě té připojky vodovodní, že bude ta nějaká v rámci peněz, které tam, na které to jsou, bude nějaká nádrž v přístřežku
a která bude sloužit vlastně na zavlažování toho hřiště. A uděláme tam zdarma navíc ještě zatím slepé napojení ze studny, kdyby jsme v budoucnu chtěli jako používat i tu studnu, že by se to dalo prostě už bez nějakých větších prací, no, už použít i tu studnu. Tak na tom ta nádržka tomu bude, kdo to opraví, že jste 20 tisíc. No to tam nebude, která ta opravena, to je 20 tisíc opiskovaná a natřená, na to tam bude teďka. No tak zatím na nic, no. Jo, to je ale i chyba projektu, protože to projekt tam dneska tak navrh, tak nemůže navrhnout nefunkční projekt. Jako tak to mělo nějakým způsobem konzultovat. To, co naprší na ten přístřešek, nepokryje zavlahu, že to zcela určitě. Tak to teďka popíráte další jako řešení, které se tady tomu dává. Ale ten projekt nepočítal s tou cisternou přece. Počítal. To bylo součástí projektu. Vždyť jste říkal, že to budou Sokolice využívat naposled. Jak se to nastříkal, tak že to budou Sokolice používat, se říkalo. A to nevěděli, že chybí špůl. Dobře, tak nenavrhnu tam kotel, který na to potřebuje. No těžko se to řeší jakoby následně, že tady. To jsou všechno věci, které se měly nebo neměly, ale tam nejde jenom o to, že bychom měli ještě i, že on teď může říct, že to tam bylo. Nebyl žádný předávací protokol. Nebyl žádný předávací protokol. No ale tak, tak to bylo v té smlouvě, že tam bude nápis, jo, železniční opravné stroje. Jo, to jo, a tak nemusel se zapiskovat, že? Tak to bylo nápis základní bádov, ale ne, protože není to tak dávno, aby se to nechalo opravit, že? Viděl se, že jsme dělali sportovní areál, že? Tak si to nemyslím. Když ho to vrátíme a ještě ušetříme do 200 tisíc nějakých 80. To zase bez toho pokutu je 20 tisíc. No tak pokud... Teď to můžeš vrátit tak, jak to je. Tak, jak to je, protože jsme dodrželi to, co tam bylo podmíněno to 200 tisícovou pokutou, že jsme to udrželi v dobrém stavu. Otázka je, co s tím, co tam chybí. Zase, kdyby to byl kdokoliv jiný, tak bych třeba z toho neměl obavy. Těch 200 tisíc by bylo dost špatně vymahatelných, pokud nebyl popsaný ten původní stav. To by bylo prakticky nevymahatelné. No, vracím se k tomu za začátku, že to je kostlivec, který má vypad. No tak pan ředitel už konečně se dočká. Tak zastupitelé už nemají nic, tak prosím pana ředitele. Já jsem chtěl teda, bohužel to vždycky vyjde, že to je v takovou pozdní hodinu, že už bychom byli asi rádi doma. Ale v podstatě takové informativně a otevřít možná diskuzi, protože se bude zase brzo řešit rozpočtová opatření na další školní rok. A vlastně jsem se chtěl zeptat, nebo výhledově, jak to vypadá s těmi provozními prostředky, co se týká obce, abych já věděl, jak se mám zaopatřit vlastně na další školní rok. Protože teď jsme došli k tomu vlastně, že peníze, které jsem žádal, jakoby nebyly. A vlastně už teďka bych potřeboval vědět, jestli výhledově jste schopni nějak mi říct, jak to bude, jestli se můžeme dostat do stejné situace, nebo to vzniklo třeba právě jeden z důvodů, že se hold musela opravit cisterna, které vznikly teda náklady, které pak třeba chybí. Jo, protože vlastně s panem starostou jsme řešili, on nějaké peníze našel, my nějaké peníze rezervy samozřejmě máme, protože od samého počátku, kdy já tady jsem, pořád se bavíme o dofinancování vlastně platů, tak otázka každého roku a ještě nějakou dobu si myslím, že to bude, i když teďka ty počty těch žáků rostou, ale pořád nejsme na tom limitu, který jsme potřebovali. A teď jsme se dostali do toho, že vlastně ty rezervy, které já jsem vytvářel, tak teďka samozřejmě více využiju, než jsem očekával. Problém je samozřejmě v tom, abych já mohl použít školní rezervy, čili fond odměn, musím o to více
sáhnout do škatulky provozu na zákonné odvody zaměstnavatele, čili 35%. Jo, to jsou stejné potíže, jak investiční peníze, prostě tak to je. Jo, takže já teďka nevím, jako co můžu očekávat, můžu jenom připomenout, vzniklo to zase změnou nařízení vlády od 1. listopadu loňského roku, kdy zrušili vlastně tu možnost a zpátky hodili zaměstnance od 6. platové třídy do těch věkových automatů, což my jsme neměli, a tím pádem se nám jakoby navýšily tyhle ty prostředky. Tak jenom jako je to takové do diskuze, jestli třeba víme, nebo můžeme očekávat ty potíže do dalšího roku a jak se k tomu postavíme, protože řešili jsme zase nějaké návrhy s panem starostou, třeba těch investic, když to vemu obecně, ta škola, teďka se opravila se školka, škola, bude sportovní areál. Co se týká té školy, tak tam jsou taky kostlivci ve skříni, když to řeknu takhle, a věci, které by tam ještě jakoby chtělo dotáhnout, ať už by to bylo perfektní, tak jsou sociálky v podstatě ve škole, což je ale bohužel zase ta škatulka provozní, kde ty peníze nejsou, a pak jsme, ještě tam je jedna taková věc, která nám dělá problémy, a to jsou ty staré klecové šatny, což to zajištění prostě je takové, že občas řešíme, kdo někomu co vzal, přibral a tak dál. A to jsme říkali, že tam by byla varianta, která by mohla jít z investic. Tím, že by se ty šatny změnily z klecových na skříňkové. A aby se to v podstatě ale dalo řešit, tak je na to třeba udělat nějaký projekt. Asi by to šlo přes výběrové řízení a realizace tam jediná možná je jakoby o velkých prázdninách. Takže ono vlastně už by se to mělo řešit teďka. Tak to jsou takové jakoby informativní věci, s kterými by se zřejmě teda mělo počítat jakoby do toho rozpočtu, pokud to tomu dobře rozumím. Už jsme o tom jako hovořili. Momentálně jako těžko něco říct, protože se projednává rozpočet. Bude se odvíjet jako celá situace od rozpočtu. Ten rozpočet, řekl bych, teď v té fázi nevypadá dobře v té neinvestiční části právě, bohužel, jako protože oni chtějí všechno sjednotit, všechny obvody, a jsem to pochopil, že podpůrné fondy už žádné nebudou, že všechny obvody prostě dostanou, je tady snaha od velkých obvodů, aby se zvýraznila nebo zvýhodnila ten podíl v tom vzorci jako na obyvatelstvo, to byl od věky boj vždycky mezi malými a velkými obvody. Teď bohužel v čele je ANO, které má zastupce jenom na velkých obvodech, takže oni vzali a vyčlenili, kdysi ten vzorec se zakládal ze 4 částí, kde 20% byla zeleň. Oni tu zeleň vzali, vyčlenili z toho základu, dali jakože to musí být jako účelovou dotací jenom na zeleň, a ten zbytek přerozdělili s tím, že byl tam předtím 50% bylo na obyvatele, na občany, a dali 60%. Jo? Vlastně 20% zeleně nerozdělili rovnoměrně, ale dali tam 10% toho na občany a 5% jako mezi ty dvě další položky rozlohu a komunikace a rozlohu. Jo, takže jakoby opticky nenápadně ten vzorec prostě se upravili ve prospěch těch velkých obvodů. Ty malé obvody my jsme proti na té schůzi starostů, na tom zboru starostů protestovali, takže je tam nějaký požadavek, aby se to rozdělilo aspoň na třetiny, jakoby, jo, ta zeleň jako v tom výbytku vzorce. Uvidíme, jestli uspějem, ale chtěl se říct, že ta neinvestiční část vypadá pro nás dost bledě. Naproti tomu, ta investiční, tam jako, zase už jsme spolu o tom mluvili, tam vlastně máme nějaké rezervy, a navíc v té investiční části je tam na stole návrh, aby město dávalo napevno městským obvodům určité peníze na investice, podle nějaké prvního ústního příslibu, chtěli rozdělit 100 milionů, ale podle počtu obyvatel. Což zase jako pro ty malé obvody je velice špatná varianta, takže na tom sboru starostů jsme navrhli, já jsem navrhnul, jo, ale chytli z toho ostatní, že by z toho mělo být vyčleněna nějaká částka jako pevná,
třeba po milionu, která by se dala každému obvodu a teprve ten zbytek by se rozdělil podle počtu obyvatel. Takže zase je to na stole, rada má o tom rozhodnout, zatím nerozhodla, takže pokud rozhodne, tak ta investiční část to rozpočtu vypadala jako zase lepší, než jsme čekali. Takže my jsme se domluvali, já jsem schopen, nebo my jsme schopni vám pomoct tím, že se budeme snažit najít formu, jak ty úpravy, ty stavební, já už jsem dal paní Golečkové za úkol, aby vykoumala, jak to udělat v rámci investic, tady jak ty úpravu těch záchodů a později třeba i ty šatny. S tím teda, že z toho výsledku hospodaření byste museli nějakým způsobem, protože ty investice dát nám zde, to by jak, asi jako nemělo. No ne, my jsme se bavili jako o tom, teďka ta otázka směřuje tam, že teď se stalo vlastně, že když je dobrá vůle pomoct, ale když prostě vy ty peníze nemáte, tak ty peníze nejsou. A jestliže se zjistilo, že jak jsme původně plánovali, jestli z ušetřených peněz za sportovní areál by to šlo a zjistili jsme, že to nejde, tak já se ptám v podstatě na ty varianty. Jo, protože jako ten příští rok se může stát, že to ještě vyjde, ale jak říkám, já čerpám rezervy, které jsou nashromažděné v podstatě od začátku, kdy tady jsem. Jestliže by ten dlouhodobější trend byl takový, že si budeme v tomto v uvozovkách muset pomoct sami, tak to je otázka třeba příštího roku a na ten další rok už to takhle fungovat nemusí, tak mě spíš jde o ty možnosti. Jo, jestli teda se dá potom z tohoto důvodu prostě žádat peníze po magistrátu na tohleto, jo, že jakmile se zdůvodní, prostě máme tady školu, která má první, druhý stupeň, chybí nám tam pár počtu žáků, jako výjimku chceme samozřejmě dát, aby to mohlo fungovat, ale chybí nám ty peníze, tak jestli je třeba ta varianta jakoby žádat tak tam. Dlouhodobý trend je úplně ideální, aby se naplnili stavy, nemusíme žádat o výjimku, že? Tak potom, a ale to... A pokud se týká toho, jo, tak je to trend na 1-2 roky tady, jo, že bychom se pokusili udělat ty věci jako nějakou formou i z těch investičních peněz jako rekonstrukce, ty stavební, a byste si pomohli na ty platy tady z těchto prostředků. Samozřejmě můžeme zkoušet, jako my jsme třeba teď, já jsem říkal, že jsem žádal paní Lindovskou jakoby na ten monitoring, tak jsme tam samozřejmě i školu napsali, že by bylo dobré, jo. Ale ten přístup zatím jako toho města k nějakému podpůrnému fondu všem, jako pro všechno vody, je negativní, jo. Takže můžeme pak zkusit i v průběhu roku napsat ty argumenty a napsat přímo, kdo to má na starosti, paní Švetesová, přímo na paní magistru, jo, přímo na příslušného náměstka, jako zkusit jako zaapelovat a požádat jako nějakou dotaci, jako mimořádnou v průběhu roku. Jo. Mám dotaz. My samozřejmě nemáme problémy z hlediska investičních peněz, ty máme, ale z hlediska těch neinvestičních provozních. Jak to teda bude vypadat, je nějaký náznak, jak to bude vypadat s podpůrným fondem na rok 2016, bude ještě krátce oproti tomu, co máme dnes? Tak co jsem pochopil jako ze sboru starostů, který vedl přímo primátor, a primátor jako s jedným načálkem tam měli jako tabulku všeho obvodu a měli tam přesně jakoby podle počtu obyvatel v plochy zeleně, plochy komunikací, tam přesně měli peníze prostě a vypadalo to, že jakoby jako podpůrný fond nebudou chtít nic dát. Dobře, ale to bude fungovat, když tady máme za 9 měsíců plus nějakých 500 tisíc a máme podpůrný fond 1,4, tak jak se bude skládat rozpočet na ty provozní peníze, které nemůžeme posilit z investičních zdrojů? Nebo bude dotace na tu zelen tak vysoká, že se to vyrovná? S těma úpravama neustále pracují, jo, teda můžu vstoupit. Jako, ale to je všechno zatím jako první fáze. Ale oni to udělali tak, že dokonce den, kdy jsme vyvěšovali rozpočet, jsme to museli ještě upravovat. Takže bylo nám slíbeno víc peněz, pak nám dali méně peněz, to je známá věc. Ale já pořád doufám, že ty podpůrné fondy zůstanou zachovány. On vlastně funguje jako takový překlenovací, to, co říkal pan starosta tady, že oni si uvědomují, že dají na ty obyvatele, tam třeba Ostrava jich má spoustu obyvatel, že?
ale tady to tak není, tady je zase rozloha, takže oni to vlastně tímhle jakoby regulují. A já teda doufám, že nám ho zachovají, protože rozpočet postavit bez 1 900 000 si nemůžu představit, opravdu nemůžu představit. To jako bude... Ale vždycky jsme ho zatím dostali, no. Sice původně byl mnohem vyšší. A ještě mám poslední otázku, to se týče vlastně, že budeme chystat rozpočet. Jak to dneska je vlastně s těma lidma, kteří vlastně tady v vozovkách fungují jako technické služby? Kolik jich tu máme a jakou máme na tu osobu dotaci? Máme vůbec nějakou dotaci? Na jednoho jediného člověka a ten teďka v 10. měsíci končí. A těch zbývajících máme kolik? Těch zbývajících máme 5, ale tam už to platíme z našich peněz. Takže i to, co měla paní účetní v tom rozpočtu, tak víte, že to je největší problém. A k tomu ještě máme nějaké ičaře, jako je úklid a tak dále. To nejsou tady tíhle ty uklízečky, to jsou jenom technické... Ne, to máme VPP, veřejně prospěšné práce, tam jsme brali jenom lidi z úřadu práce, jo. Měli jsme jich třeba i 10 v některém období. Ano, ano. Jo? Teďka už jsme to, dala jsem opět žádost, teďka na další 3 prostě přišel jeden, který po 20 dnech odešel. Jo, bylo, nejsou lidi. Byly doby, kdy jsme měli 11 000 dotací na jednoho. Přesně tak. Teďka teď je dotace 13 000, ale nikdo větší. Nechce. Dotace jsou, jo. Ale ti lidé nejsou. Jestli si poslouchal, já jsem tady měl pozvaného vedoucí odboru trhu práce, že je od nás jako Jožel Krhut, a já se snažím pořád z něho dostat, jako, a on říká, má je pokyn, ale by vám tu posílali. Prostě je to neuvěřitelné. Ale se ta člověka na VPP, který by byl ochoten i schopen pracovat, je velký problém. A těch 13 000 je na rok? Ne, na měsíc dotace. Ne, jako ta dotace. Ta dotace bylo, no. Ale to se strašně mění, ale momentálně je to na rok, i ty smlouvy děláme na rok, jo? A prostě neseženeme lidi. A ten pán, který tady je, tak končí v 10. měsíci, to je poslední dotace. 11. 12. měsíc nemám nikoho. No, my jsme takže měli. My jsme prodloužili těm lidem, co dělali na VPP. My můžeme prodloužit, já můžu 3x jim prodloužit, ale bez dotaci pochopitelně. Jo? Takže to už platíme z našich peněz. A úklid v obci musí být, no prostě to je úplná katastrofa. Už se s nás smějí na úřadu práce, protože já vždycky volám, prosím vás, toho člověka nejdříve pořádně si nějak prohlédněte a oni tak nemáme vám posílat fotky, protože co přijde, my vždycky s paní Mrolečkovou, tady máme jakoby výběrové řízení, tak třeba přijde, já nevím, 5, 6 lidí, my z těch 6 vybereme jednoho nebo 2 a udělají to tak, že třeba druhý den ani nepřijdou. To znamená, že si tomu rozumím dobře, no, v případě, že my neseženeme někoho nového s dotacema, tak v příštím roce naše provozní náklady budou vyšší než v tomto roce. Samozřejmě. No, budeme muset činit, ale jako mimo jiné i snížit, jako ukončit tady ty dohodáře, jako no. To jako, situace je hrozná. Tolik lidí bez zaměstnání, ani kdo nechce tyhle práce. Na tom Sokole, to je vlastně, jak on tu byl, jako na... To nemůže. Jo, to ale tak je jako... Taky se pro ně, jsou jako určité lidi, ne, no. Jako je s tím hodně práce, jo, to je sepisování a všeho, k doktorovi ho posílat, vyplňovat mu všechno, jo, no a ono pracuje 5 dnů a jde jinde. Ještě dostane boty a boty si každý nechává, jo, takže už kvůli těch bod je mi to líto. Oblečení vrátí, no ale to vlastně jsme pana ředitele. Vy ty informace máte, jako jak to s tím rozpočtem bude? Termínově. No tak schvalování rozpočtu bude na konci roku. Jako po magistra schvaluje rozpočet někdy mezi 10. až 15. prosincem. A my musíme podnít až. Jako takže v tom prosinci bychom měli vědět. No? Ale pokud chcete, jestli teda můžeme toho stoupit, tady třeba na ty investiční a už budete vědět nějaký rozpočet, tak můžete si dát žádost tady a my předtím, než ten rozpočet vyvěsíme, tak bychom tam mohli jako na ty investice přihlednout a už to ošetřit do toho. Proto jsem to jako... Ale bylo by to lepší v průběhu měsíce, jsem mluvám za listopadu, protože v prosinci, jestli bude 16. zastupitelstvo, 15 dní předtím musí vyset třeba 18. návrh, to znamená, pak už by se to muselo opravovat na stole, takže lepší by byl listopad. Kdybyste to mohlo teda nějakou tu... No,
tak říkám, je to těžká situace. Ty starostové těch malých obvodů všichni bojovali. Otázka je prostě, jako je to první primátor, který to takhle dělal. Jo? Pan inženýr Kajnár, ten jako se o rozpočet nezajímal, ten tomu přímo předsedal. Měl tam po ruce inženýra Jančálka, jo? Ty tam různé varianty měnili prostě v tom, jo? V tom Excelu, jo? Tam dali ta větší podíl na to větší. Jo? Takže podařilo se aspoň o 5%, jakože navrhujeme, aby se snížili ti pracovníci a zvedli si ty další ty podíly jako té rozvoji a těch komunikací. Ale jestli to zastupitelstvo schválí, ale i pro nás je tam určité navýšení, jo, ale není to rozhodně ten 1 900 000. No, myslím, že asi 400 tisíc by nám to pomohlo. Jako navýšení, ale jenom na tu zeleň, ne? Nebo ne, na tu zeleň, jako tím, že se sníží těch 5% obyvatele, jo, a dá se to na rozlohu. Bavíme se o podpůrném fondu v tuto chvíli. No tak bavíme se o rozhodci pro rozdělení peněz pro všechny obvody. Částečně podpůrný fond. No, že samozřejmě, pokud se sníží podíl o 5% podíl podle lidí, a zvýší se ostatní ty, tak klesnou něco velké obvody a stoupnou malé. Jo, takhle, že se podpůrný fond už nebude, ale přepočítá se to takhle. Že se přepočítával, jo, protože všichni starostové byli v tom, že jako ten podpůrný fond jsme neměli sami, že? No, tak nám by vyhovovala ta rozloha. Přišli na to, že dle rozlohy, tak máme vystaráme. No ale podle počtu primátor na prostě na to slyšel tak, nebo odpovídal tak, že město dostává svůj příděl jenom podle počtu obyvatel, a tím pádem on to vlastně jako už jenom, že tam dávají do vzorce i zeleň a komunikace a rozlohu, že to vlastně změkčuje, jo, ve prospěch malých obvodů, že to natvrdo nerozděluje tak, jak dostává Ostrava, jo, že to natvrdo nerozděluje celé podle obyvatel. Takže, no, mám 7:18, takže děkuji vám všem za účast, za pozornost, za aktivní přístup. A pokud nebude nic mimořádného, tak bychom se sešli. Termín nevíme, protože my se musíme orientovat podle města. No? Kdy udělá město, a ti to můžou posunout. Takže každopádně po zasedání zastupitelstva města. No? Prosím. Tak,